Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasicky vás zdraví Úderná dvojka Velká Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska jdem o Paříži tady, takže tady máme i zástupce Robina. Ahoj. Čau, díky za pozvání. Já hned na úvod bych se chtěl vyjádřit k posledním podcastu, nebudem na nic čekat. A konkrétně ke dvou věcem. Jedna je z podcastu z posledního, kde tam lidi správně psali, že jsem muž lidu a Vilko je jenom nudný politik. S tím já naprosto souhlasím a zároveň bych chtěl k tomu přidat, že Vilko, víš, jakou sestavou vyhrál Ancelotti Ligu mistrů? Ne. No, jakou zálohou, takhle. S jakou zálohou, jaká to byla záložní řada? Nevím. A nemyslím tuhle, myslím tu první Ligu mistrů. Povedz mi. Byla to záloha Kroos, Modrič, James. OK. A před kolikými rokmi to bylo? To je jedno, no, nedávno. Povedz mi to. Ne, povedz mi to, před kolikými rokmi. Já nevím, kámo, třeba 6, 7? 6, 7, asi něco takového. A to máš odpověď. 8. Proč? No, tak byli mladší. Ještě aj Kroos běhal vtedy. Ale kámo, ty jsi magor, já se bavím, nebo já mluvím o tom, že ty jsi mi nedovolil dát do ideální sestavy Modrič, Bruno a Bernardo. Snad ti připadá, že Kevin nebo Bernardo neběhají, že jsou starý. Bruno si tam nemal. Bernarda a Kevina, sorry. Mm-hmm. A Bernardo je největší běžec, to je namlítá jak magor. Takže jenom tolik bych chtěl říct té sestavě. Nebudu tě v tom topit, budu dneska na tebe hodnej. Nebudu tě teďka utápět půl hodiny v tom, že jsi se mýlil. Každopádně, ještě jedna věc. Ty jsi měl velko jasný úkol a to bylo jet do Neapole a vyfotit se v dresu Liverpoolu. Před Neapolí. Ano. Stadionem Neapole. A nezvládl jsi to. Ano. No a já si myslím, že tohle jakoby je velký pohoršení všech členů Fotbal netradičně, který sledují pravidelně podcasty. Takže si myslím, že lidi by ti normálně měli vymyslet nějaký trest v komentářích. To je můj návrh. Dobré, a jaký trest? To už necháme na nich, hej. No, to rozhodnou lidi. Hele, jakoby já jsem muž lidu, takže já to nechám na lidech. Dobré. A nejsem politik, který dává příkazy, co se mají dělat, že jo. No, každopádně, to je konec o dnešního úvodu, jenom jsem potřeboval, než to jakoby zapomenu a navážím na další podcasty. Velká zdravíme zpátky z dovolený a zdravíme i Robina, který už jsem jednou zdravil, ale jak si říká, můžeš ho pozdravit klidně znova. Takže Robin je takovej největší bojovný fanoušek Paříže. Já bych řekl, že asi jedinej. jedinej bojovnej. Vilko, o čem si budeme dneska povídat? Tak ty si už začal o Ligue majstrov. To velmi, jo, to je dobrý téma. To velmi dokopy ide s Parížom. Pozrieme se na sezonu Paríža, klasika, zhodnotíme si to. Pozrieme se na počety, na Ligu majstrov, nákupy Mbappého, Messiho, Neymara, nového športového riaditeľa. Ďalej tu máme nejaký... To už tam říkal. Hej? Aha, yes. Vlastne Mbappé, OK. Tyhle ty dneska váliš, ty si prvýkrát vypísal tie joky na papierik niekde. Pozrieme sa na nového športového riaditeľa, odchod Di Mariu, až taký vtipný nie si. No a taktiež na špekuláciu Škriniar a PSG, ktorú vlastne už aj potvrdzuje Fabrizio Romano. No a v závere sa nejako pozrieme, čo ďalej z PSG, ako bude vyzerať leto, čo by sa možno malo zmeniť, čo by sa nemalo. Máme na to hodinu a 45 minút, presne do 11. ideme, pretože Luky chce pozerať film. Takže ak sa pozrieme na tabulku PSG, tak PSG na prvom mieste 86 bodov, druhé je Marseille 71, Monaco tretie 69, ďalej nás to už veľmi nezaujíma. Robin, ako by si zhodnotil ty túto sezónu PSG, čo sa týka League One? Tak jako klasický rok, protože vyhrajeme ligu, vlastně nic neznamená. Reálně, kdybychom nevyhráli tu samotnou ligu, tak to je vlastně, jako bychom ani ten fotbal nehráli, že jo? Jako nevyhrát, teď to fakt vyzní blbě, ale nevyhrát Ligue 1, když si tým jako je Paříž, tak to by byla jako totální ostuda a asi tak. Jako tak co k tomu říct? Minulého roku se to nevyhrali. Taky jsem cítil velký stup, no, a proto musel přijít Leo Messiášu, aby pomohl Paříži vyhrát tuto velmi cenou trofej. Luky, čo ty a sezona PSG? Co týká ligy?
Tak to nemůže být jiný než pozitivní ani, ne? Vyhráli titul. OK. Já to myslím vážně, to není jako, že... Jako bavíme se o lize. O lige, iba o lige. No, no, tak co tam chceš udělat víc, než vyhrát titul? Nevím. Předvádět lepší výkony? Jako, je... jako asi, jako určitě mohli předvádět lepší výkony, ale kámo, vyhráli titul, jako za mě, když vyhraješ titul, tak to nemůže být špatná sezona, co se týče ligy. Výsledkovo. Nevím, Bayern taky nepředváděl jakoby ideální výkony, ale pokud jsme hodnotili čistě ligu, tak je to vysoce pozitivní. Za mě, jakoby... V tom, proč je ten Paris vnímaný takto negativně v této sezóně? Špatně předvedený výkony, ale to vůbec nedává smysl, takže kvůli předvedeným výkonům takhle. Prostě nekoukalo se na to hezky, ale oni ty body reálně sbírali a vyhrávali. Ale já jsem viděl jako fakt, že do konce roku, třeba do Vánoc, jsem viděl raketu zápasů Paříže, i v lize, jakože fakt hodně, a na tu hru se jako nedalo dívat, ale vyhrávali. Robin, čo hovoríš ty na výkony Parížanov v lige? Ono v tejto francúzskej lige sa hovorí, že je to farmárska liga, že tam veľmi nemajú súperov, o čom hovorí asi ten bodový rozdiel, ale aj tak tá Paríž jednoducho nebavila a tie očakávania, ktoré asi všetci mali, všetci fanúšikovia vzhľadom na ten tým, asi neboli naplnené. Takže ako ty hodnotíš výkony, nie výsledky, ale výkony. Úplne stejne, jak tady říkal Lukáš, proste ty výkony, když si vezmeme, jaký hráče má Paříž a jaký hráče mají prostě ty ostatní týmy, tak to bylo za mě jako prostě blbý, prostě špatný. Člověk se potom nemůže divit, že lidi tu Paříž nemají rádi, protože můj názor je takovej, já jsem se teďka schválně koukal, Paříž prohrála ve 4 zápasech a 8 remizovala, ale ona v těch zbylých zápasech nebyla jednoznačně lepší. A já jsem říkal předtím, že úplně ten titul neberu, já ho neberu z toho důvodu, jo, vyhrálo se, super, reálně vy dva jste určitě jako všichni ostatní čekali, že Paříž stejně tu ligu vyhraje, to asi není o čem, ale mělo to být třeba rozdílem 5-6 branek každý zápas. Ono prostě v momentě, kdy ti tam hraje Neymar, Messi, Mbappé, tak to nemůže dopadnout jinak než minimálně o 3-4 branky. Ale reálně minimálně 5-6 zápasů skončilo o branku a ještě jsme se trápili a na rovinu nebýt Mbappého, tak kolik dalších zápasů by se prohrálo? Já bych minimálně o 2-3. Takže to nemůžu to prostě hodnotit dobře, protože Liga mistrů dopadla, jak dopadla, stane se, ale ano, jsem rád, že jsme tu ligu vyhráli samozřejmě, ale prostě to beru tak, že mělo to být opární. Ono to bylo o 16 bodů, myslím, stáně se podívám, o 15 bodů, mělo to být opární, mělo to být minimálně o 20 a neměli jsme dát 90 branek, ale 150 třeba, to jako nepřeháním. Každý zápas minimálně 4 branky. Kdo čekal, že Messi dá tak málo branek v té Ligue 1? Nikdo. 90 je fakt málo, ty vole, na Ligue 1, ty vole, na Paříž. To je 2,8, 2,9 na zápas, když moc. To se na mě nezlobte, ale když máte takovej trojlístek, který máte, tak je to prostě ostuda. A já to řeknu na rovinu, je to za mě ostuda a mělo tam být minimálně o 30 branek víc. Luky, myslíš, že je to možné dať až tolko gólov? Je to 2,3 gólu na zápas. Protože len predsa len aj tá motivácia tých hráčov možno je ničí a v tých zápasoch vyhrávaš 2-0. Kámo, to jo, ale jako oni mají průměr 2 střelený góly na zápas, to je hrozně málo. To je fakt málo, jako jasně, že nejde vyhrát každý zápas 5-0, jo, ale 2 střelený góly na zápas je fakt málo. Čekal by si aj ty viacej teda. Hele, určitě přes 3, aby to bylo aspoň 3,5 nebo něco takový, už nějaký průměr, tak nějaký zápas prostě vyhraješ 5-6-0, to prostě při té kvalitě Paříže je normální, zároveň je úplně přirozený, že tam budeš mít zápasy, který skončí 1-0 nebo 2-1 a tak dále, to je za mě jakoby přirozený, ale určitě jsem tam čekal víc jako rozdílových debaklů, to jako taky, jako samozřejmě ne každý zápas, to nejde, nemůžeš mít průměr prostě 6 gólů na zápas, jo, to je nemožný. Ale určitě jsem čekal, že tam bude víc těch debaklových zápasů, bylo jich tam hrozně málo a vzhledem té kvalitě, jakou Paříž má, tak jsem určitě čekal, že tam budou. A jasně, ono, ta motivace těch hráčů nebude takováhle, ale když měl Mbappé takovýhle čísla, tak já jsem prostě čekal, že minimálně dvojka Mbappé Messi budou mít takovýhle čísla. Akorát, že je měl jenom Mbappé. Ak sa pozrieme napríklad na našu obľúbenú Premier League, sorry, že keď toho skáčem, tak City malo 99 gólov a Liverpool 94. Čiže oba tieto týmy mali... No ale je to v Anglii, kámo. No práve, takže vravím, že oba tieto týmy
mali väčší počet gólov v Anglicku ako Paríž v Ligue 1. Práve, a to je extrém. To je extrém, no, tak no, to je fakt hodne málo. Robin, my sme už nejako začali s tou konkurenciou, takže čo hovoríš ty na konkurenciu v Ligue 1 pre Paríž? No, co si budeme, posledních pár let se tam našli dvě, který nakonec vyhráli titul, ale když je furt srovnáme s těma ostatníma týmama v jiných top 5 ligách, který se snaží bojovat o titul, třeba v Bundeslize, tak určitě nemají tu kvalitu jako oni, což je asi za mě jeden z hlavních důvodů, ne úplně ten největší, proč je Ligue 1 brána jako farmářská, protože prostě ty týmy nemají tu kvalitu, aby byli schopní třeba 5-6 let s tou Paříži hrát o to první místo. Ano, jednou za 3-4 roky se najde sezóna, kdy se prostě Paříži nedaří, nějaký tým vyletí. Viděli jsme to v minulý sezóně, viděli jsme to i s Monakem před pár lety, ještě s Mbappem. Takže ta kvalita té ligy sama o sobě není moc dobrá a vlastně jediný tahon té ligy je samotná Paříž. Luky, čo hovoríš ty na tu kvalitu, respektíve nekvalitu francúzskej ligy, a možno či si myslí, že je tam nejaká šance, že Paríž bude nejako ohrozovaný dlhodobo, nie ako nejak, vieš, jednoročne, ale jo, pokud neodejdou všetci, tak ohrožovaný určite nebudou. Co se týče kvality League One, tak si nemyslím, že je to až tak tragický. Nemyslím si, že zas tak, že je takový úplně markantní rozdíl mezi týmy z La Ligy, Série A, Bundesligy a Ligue 1. Kdybych si měl vybrat, tak Ligue 1 dám až jako pátou, to jo, ale nemyslím si, že je to nějaký úplně že extrémní rozdíl, že bych si teďka řekl, ty vole, jakože ty týmy z Bundesligy by úplně přejeli ty týmy z Ligue 1, to si nemyslím. Takže asi jako konkurence je tam prostě slabá, ale nemyslím si, že je to zase tak obrovský rozdíl třeba oproti té Bundeslize, no. Rozumím. Pojďme teda na tu našu obľúbenú Ligu majstrov. Tam PSG malo poměrně zaujímavou skupinu, mali tam Brugy, mali tam City, mali tam Lipsko. Vieme, že PSG postúpilo, no a v odvete prišiel Real Madrid. Je to už trošku dávnejšia história, keďže tá odveta sa hrala 9. marca. Ale Robin, ako si spomínaš na tento dvojzápas s Realom Madrid? No, v tom prvním zápase jsem si říkal po té neúspěšné penaltě Messiho, ty vole, tohle rozhodne o tom, kdo postoupí a kdo nepostoupí. No a co si budeme? Ten druhý zápas se to jen a jen potvrdilo. Co k tomu říct? No, můj názor je takovej, že stačilo 5 písmen, který by změnili, jak ten dvojzápas dopadne. A těma 5 písmenama je na vás. Já troufnu si říct, že dám ruku do ohně za to, že kdyby v té brance minimálně ten druhý zápas byl Keylor místo Gigiho, tak by ten zápas dopadl úplně jinak, protože hrálo se v Madridu, Keylor v Realu byl několik let, myslím si, že 4 nebo 5, vyhrál s těma 3 ligy mistrů a myslím si, že kdo jiný měl být víc nažhavený na ten samotný zápas než Keylor. Takže já v momentě, kdy jsem viděl základní sestavu na ten druhý zápas a viděl jsem, že tam je prance Gigi, tak jsem z toho měl trošku strach, no a když si necháš dát za 40 sekund 2 branky, tak reálně není o čem. I přesto, že jsi byl lepším týmem za mě osobně, minimálně ten první zápas a 70 minut toho druhého. S tým asi souhlasíme obaja. Luky, viem, že ten zápas je už trošku dávnejší, ale predsa len čo ty, Real, PSG, ako možno vnímaš, nemusíme sa baviť konkrétne o tom zápase a o tých momentoch, ktoré tam boli, ja už si tie všetky nepamätám, samozrejme. Vôbec, ja už neviem, ja viem jenom, že to Benzema nejak náhodne, že ho tam trefil. Jo, ale Donnarumma tú chybu urobil, tú chybu si pamätáme. Jo, tu Donár, tu chyb taký. Ale celkovo ten dvojzápas a možno to účinkovanie PSG v Lige majstrov, vieme, že to sa dosť riešilo, pretože tú Ligu majstrov stále nevyhrávajú, ani tento rok ju nevyhrali. A že ako vnímaš to vypadnutie s tým Realom Madrid? Je to sklamanie? Malo by to byť sklamanie? Ty vole, ani neviem, jestli dokážu říct, že to je sklamání. Tak akoby
podle mě, ať už by vypadlo Paříž nebo Real, tak si nemyslím, že by to pro toho druhého měl být nějaký, že ty vole, jsme v píči. Že prostě narazili na sebe dva top týmy, který jsou vyrovnaný a jeden prostě musel vypadnout a vypadlo to těsně. Já neřeknu, kdyby prohráli 2x6-0 nebo 2-0 a 6-0. Jakože, že by to byla fakt dominance ze strany Realu, oni by se neškrtli, ale to tak reálně nebylo, oni byli minimálně vyrovnaným soupeřem, pokud ne lepším. A samozřejmě, prohráli to prostě, reálně to dojebal Donnarumma, to jako tak prostě jako by bylo, nebýt to Donnarummy, který tam čekal, myslím, že to bylo, že tam čekal z rozehrávku nebo něco takového, jako tam Benzema dojel, tak prostě by to skončilo úplně jinak. Já si fakt myslím, že nebýt tohohle jednoho gólu, tak Paříž jde dál. Je tam určitě. To je jenom můj pocit. Ale každopádně bych to nebral jako nějaký úplně, že průser, že nic se nepovedlo, všechno je v prdeli, celá sezóna končí. Prostě vypadli fakt s top týmem. Tak za mě ta sezóna končila. No to jako jo, ale já jsem to řekl blbě, ale víš, že úplně stejně, ale úplně stejnou odpověď bych měl, kdyby ten dvoj zápas vyhrála Paříž. Že bych řekl, jo, pro Real blbý, že vypadli, ale prostě... Víš, že není to tragédie, prostě vypadli s top týmem a nemůže vyhrát 15 týmů Ligu mistrů, nebo dobře, ani 8 jich nemůže vyhrát Ligu mistrů, víš? A bylo tam ranec nabitých týmů, který byly fakt silný. A prostě Paříž měla jako mín šestí, no, takže... Ne, ale nevidím to jako nějakou úplnou tragédii. Jejich problém je, že v lize nemají soupeře, takže tam vlastně nic nehrajou, takže proto je to taká tragédie. Ale ve skutečnosti, když se na to podíváš, to zase taká tragédie prostě není. Lebo v médiích je to samozřejmě dost často riešené, že, jo, to, že zase vypadli, investovali, mají velké jména. Já si myslím osobně, že keby vypadl Real, to rieši oveľa méně, jako to, že keď vypadla Paríž. Jo, protože od Realu se nic nečekalo tenhle rok. Ale média, kámo, tak dobré vážně, jako by média, to, no. Chápu. Víte, jako co u televize rozhodlo? No. Kdyby Paříž měla pavouk Liverpoolu a prohrála ve finále Ligy mistrů, tak i já a 99% lidí koukající na Paříž by se na to koukalo úplně jinak. Když si srovnáme ten pavouk, kterým šel Real a kterým šel Liverpool, tak to vypadá, tak bylo to úplně nebe a dudy. A kdyby ten pavouk místo Liverpoolu hrála Paříž a prohrála v tom finále, tak se na to všichni budou dívat úplně jinak, protože by řekli, ta Paříž byla za 3 roky podruhé ve finále. Ale kvůli tomu, že vypadla hned v uvozovkách po skupinové fázi, tak žádný fanoušek Paříže nemůže být rád. A naopak ti, kteří ji nenávidí, a těch je hodně, tak těm to naopak přililo olej do ohně. Jo, s tím souhlasím, to fakt, jakože to je jako dobrý point, no, že ono v té lize mistrů potřebuješ mít někdy i štěstí a letos měl to štěstí jako by Liverpool na los, jako to, že Liverpool měl výborný kádr a pravděpodobně by se do toho finále dostal i tak, to je jako by můj názor, že by se tam podle mě i tak dostal, i kdyby měl jinýho pavouka, ale je pravda, že prostě někdy potřebuješ i trochu toho štěstí a Paříž by s velkou pravděpodobností se dostala do finále v tom jejich pavouku, no. Každopádne faktom je, že Paríž je tu už pomerne dlho a stále na ten úspech v Lige majstrov akože čaká. Luky, môžem tebou, že čo podľa teba musí Paríž zmeniť, aby konečne tú Ligu majstrov vyhrali? Samozrejme, Paríž nie je jediný, poviem to tak v úvodzovkách, ropný klub, ktorému to v Lige majstrov až tak nejde. To určite nie sú jediní. Hele, co musí zmeniť, to... podľa mňa... Není moc věcí, které musí měnit. To je asi první věc. Oni, jakoby takhle, první věc je, co udělali, prostě šlápli vedle s Pochettinem. Což není věc, za kterou já je budu kritizovat, protože já bych tam Pochettina taky dosadil. Ale zpětně to vidím jako chybu. Stejně jako zpětně vidím chybu angažování Messiho, ale v žádném případě bych to neřekl, že to je chyba před tím přestupem. Jo? A... Takže já si nemyslím, že zas nějak moc věcí musí měnit. Musí, teďka co bude klíčový, bude výběr trenéra. To bude hrozně důležitý a upřímně to ani nemusí být nějak extra velký trenér, hlavně aby to byl někdo s autoritou. V médiách se vzpomíná Christophe Galtier, který před 2 roky vyhrál titul v Ligue 1, takže on bude asi manažérom. Já tomu nevím. Tomu se samozřejmě ještě dostaneme, ale pravíš manažer. Jo, podle mě fakt bude klíčový, kdo je bude vést. Nemyslím si, že by to měl být prostě nějaký Graham Potter, který je famózní po taktické stránce a
věřím tomu, že kdyby dostal prostě 5 let na práci, tak tu Ligu mistrů s nima vyhraje. Ale měl by to být někdo, koho ty hráči budou znát a uznávat. Mm. To je podle mě klíčový. A dokonce i Fabrizio mluvil o Zidanovi, tak jsem zvědavej. No, Zidan to vraj odmítl, k tomu se ale dostaneme samozřejmě k tomu manažerovi bližšie. Robin, ako ty vnímaš tu možno kritiku na Paríž, že stále nevyhrávajú tú Ligu majstrov, že ju ešte nevyhrali aj napriek obrovským investíciám a skvelým hráčom? Ja sa tady podepíšu pod to, co napsal, řekl Luky. Je to úplne jednoduchý. Tady v 99% hrál roli trenér, minimálne túhle sezónu. Přece jenom 2 roky zpátky sme v tom finále byli proti tomu Bayernu a rozhodla to jedna branka Komana, odchovance Paříže. Takže asi proto si zaslouží v Bayernu tak vysoký plat. Ale momentálně tam největší problém je prostě za mě trenér. Pochettino, ať se nikdo neurazí, asi momentálně mimo Paříž největší tým, který kdy trénoval, byl Tottenham. A když si srovnáme složení hvězd Tottenhamu v té době, ano, OK, dotáhl je do finále Ligy mistrů. A těch hvězd, který jsou momentálně v Paříži, tak prostě neumí si udělat autoritu. On není trenér, který je schopen mít pod sebou ten útočný trojlístek do Narumu, který podle všeho, co jsem četl, je extrémně egoistický. Řekl, že pokud nebude hrát, tak automaticky chce po sezóně odejít, i přestože tam má Keylora, což je prostě za mě furt top 10 brankář. Takže potřebuje to trenéra, který nemá problém mít pod sebou 8-10 megastar, což prostě v Paříži jsou. Právě proto v hloubi duše doufám, že tam skončí Zidane. Někde jsem četl týden zpátky, že to odmítl, ale za poslední 2-3 dny po různých fórech a tedy lítá, že se má setkat se šejkama, tak vlastně z Paříží, a má se o tom jednat. Popravdě dost velký prsty v tom má mít Mbappé, což asi se není čemu divit. Takže za mě asi tak. Já si myslím, že by tam byl Zidane. Psal jsem si dokonce i s člověkem, který provozuje sociální sítě jakoby fanouškovský Paříže na československé scéně. A dal mi za pravdu, že prostě jediný krok Paříže od toho, aby lidi měli trošku víc radši, aby vyhrála Ligu mistrů, a který jiný volný trenér momentálně je na trhu než Zidane, který je schopen z ničeho udělat 3 Ligy mistrů za sebou. Já nepotřebuju 3. Mně stačí 1, ať tam svítí 1, ať tady vždycky v každém zápase mají na ruce tu trofej ušatou s číslem 1 a nikdo už neřekne ani popel. Takže za mě tak. A co dáš na tu dlouhodobou kritiku? Paríž, že se jim to stále nedarí? No. Dlouhodobá, souhlasím. Na druhou stranu, loni byli v semifinále, což vlastně to znamená, že jsou top 4, nebo loni byli top 4 evropský tým, rok předtím byli ve finále. Teď to vyzní blbě, ale Liverpool za posledních 4-5 let byl ve finále 3x, jednou vyhrál, 2x prohrál. Paříž tam byla jednou, prohrála, takže má minimálně ještě třeba 2-3 roky na to tam být a vyhrát to aspoň jednou. Jo? A Liverpool nikdo neodsuzuje za to, že 2x ze 3 pokusů tu Ligu mistrů nevyhrála, a Paříž je kritizovaná za to, že tam jednou byla prohrála a že od té doby se tam nedostalo. Souhlasím s tím, je to špatné. Ale myslím si, že ta dlouhodobá kritika je na místě asi jenom kvůli tomu, že prostě v té Paříži ty peníze jsou. A když jsou peníze, tak mají být výsledky. A momentálně jsou v Paříži bohužel jenom peníze, ale ne výsledky takový, který chceme. Luky, souhlasíš s názorem, že Paríž už mala mať aspoň jednu Ligu majstrov? Jako mohli mít určitě. Ale jakoby víš, že vem si, pamatuješ, nebo blbá otázka, jasně, že si pamatuješ zlatou éru United pod Fergusonem, kdy tam byl Ronaldo, Rooney, Tevez. Víš kolikrát, nebo dobrý, tebe se ptá, nemusím, vyhrál to prostě jakoby jednou. A víš, vyhrál jednou tu Ligu mistrů. A to byl tým, který byl fakt brutální. A jednou to dokázali vyhrát. Za mě jsou tady lidi zblázněný tím, jak to vyhrává Real Madrid. Mm. Že víš, že Real to vyhrává raneckrát, ale
Víš, kolikrát to vyhráli jakoby ty ostatní týmy, za mě prostě měli smůlu v tom finále, kámo, Coman, kolik dal Coman hlavou gólů ve své kariéře, ty vole. Mm-hmm. To je asi poslední týpek, víš, a to je jedno, kdo to rozhodl, ale je to právě taký komický, že to rozhodne Coman ještě hlavou, ty vole. To je takový gecovský, takový gecovský prostě. No? Jednu branku a tím si rozhod o své kariéře. Přesně tak, takže jako jasně, měli mít a mohli, byli favoriti několikrát, ale i ten příklad s tím Liverpoolem je dobrý, tak jako Liverpool byl taky vždycky favorit, vyhrál to jednou. Víš, a byli jako obrovský favoriti každý rok prakticky. Takže nevím, jako mně tohle přijde právě takový přehnaný zbytečně moc a to úplně stejný metr mám na City. Že víš, že mně přijde ta kritika na ně úplně nesmyslná. Mm. Za tu Ligu mistrů. Jako já si s toho vždycky dělám prdel na těch podcastech, že jo. Jako, nebo my, ale reálně, když se na to fakt díváme, tak prostě za mě, co bych kritizoval, tak by bylo, kdyby za 10 let Paříž ani jedno, dejme tomu, že je Superliga a ligová soutěž Superliga, myslím. A v té, kdyby Paříž ani jednou nevyhrál ligový titul, tak to je to, co by se šlo kritizovat. Ale za mě nemůžeš kritizovat prostě, no můžeš, ať si dělá každý, co chce, ale já to kritizovat nebudu. Pokud to nedokážou jakoby vyhrát a vypadnou, víš, že tady z Real Madrid. Neřeknu, kdyby vypadli s Lyonem jako Juventus. Nebo to byl City. Nevím, možná oba dokonce. Víš, že prostě není to za mě jako open na kritiku, protože kdy Paříž vypadla v Lize mistrů s nějakým týmem, který nebyl top, já si to jako nepamatuju moc, že by vypadla s nějakým vyloženě outsiderem. Nevím, já si keďže pamätám, Robin možno bude viac pamätať. No, vem si, že Bayern letos vypadl s Villarealem, ty vole. Mm. Víš, jakoby a moc sa to neriešilo. Takže chlapci, Manchester United. No, jako jo, no, ale to byl takový random zápas, že vím si, že my jsme je porazili. Ale tady jsme mali fakt formu, kamarád. Kámo, to jsi úplně zbláznil. Chlapi, vyhrála vám to ta ruka, která za mě osobně ani rukou nebyla. Kámo, tak tady jsme mali formu, to bylo pod Solskjaerem, tady jsme drtili, kamarád. Kámo, ale viděl jsi tu sestavu a viděl jsi průběh toho zápasu? To je jedno, ale drtili jsme, byli jakože nahypovaní vtedy, tyhle, že jsme tu byli totální závodníci. Kámo, byli jsme závodníci, ale viděl jsi průběh toho zápasu, dovedeš aspoň z části říct, že jsme byli vyrovnaným soupeřem. Však jasné, že ne, ale prostě ne. Jako neboli jsme pro mě až taky outsidery. Ale to je úplně jedno, že jsme byli outsidery, ale prostě postoupili jsme přes ně jako úplně nejvíc random totální halus. A v žádném případě jsme si to nezasloužili. To ani to vůbec nikdo nevěděl, jak ty vole se to stalo. To bylo, to tak to se stalo v této sezóně Ligy majstrov velakrát, víš. A nikto to moc neriešil. Však len, povedme si úprimne, ani od Realu sa to nečakalo a tiež tam bola nejaká halus. Chápeš? Jo, taky nikto neříká, že je Real najlepší na svete. No však jasné, ja len vravím, že chápeš. Jo, to sa deje, tak jako jasný, že sa to deje. To je ako, no, to je ako za mňa to nebol až taký prúser, že vypadli z United. Že by to bol až taký škandál. No, to ne zase. No ale když to srovnáte s těma týmama, se kterýma vypadli roky potom, anebo pár let předtím, tak teď to nemyslím vůči vám nějak zle, ale kvalitativně ty týmy všechny ostatní byly lepší. Rozhodně můj názor takovej, letošní Real byl lepší než United v té sezóně. To je jasné. Tak to určitě, jsme vypadli se City. Se City mám pocit, tam padala ta červená hezky Di Mariovi. City, loňský City lepší jak United. Rok předtím v finále s Bayernem. Bayern byl lepší, tak to myslím. Já neříkám, že ten United nebyl špatný. Ale Paříž nikdy nevypadla s nějakým horším týmem a reálně teď to vyzní. Blbě za posledních 6 let, co vypadla z Ligy mistrů, tak United byl z těch všech 6 týmů měl nejhorší kvalitu. To je jasné, ale jakože nevypadli tam vysloveně s nějakým outsiderem, tak by to mysleli. Alebo s nějakým úplně týmom, že já nevím, typu Fenerbahce, Benfica. Rozumím. Čiže asi nějako takto PSG a Liga majstrov. Luky, ty si sa s niekým už stavil, ja už neviem s kým, ale podarí sa to PSG v najbližšom období, respektíve podarí sa to možno, aby to bolo také zaujímavejšie pre divákov, podarí sa to PSG možno s tou trojicou Mbappé, Neymar, Messi, ktorá tu bude minimálne ešte jeden rok vyhrať tú Ligu majstrov? Takhle, ja som sa vsadil do 3 rokov, myslím, že vyhrajú. Jo, že do 3 let vyhrajú Ligu majstrov. A
myslím si, že to může být úplně jakýkoliv rok. Klidně to může být už teďka, klidně to může být ten druhý a klidně i ten třetí a klidně i žádnej. Ale myslím si, že budou tu šanci. Hele, ono hrozně záleží, kdo bude jako trenér, ale určitě tu šanci budou mít už letos a budou velký favoriti, 100%. Já očekávám, že se stanou nějaký věci na přestupovém trhu. Přijde střední záložník, nevyšel teda Tchouaméni, nevyšel ani Pogba, pravděpodobně, ten půjde do Juve asi. Ale určitě přijde střední záložník, to jsem naprosto jistý, že přijde střední záložník do Paříže teďka v létě. Nevím teďka teda, kdo to bude, protože Tchouaméni aka Tchouaméni byl hlavní jakoby cíl a ten šel do Reálu. Takže uvidíme, kdo to nakonec bude, no, na koho zaměří pozornost. A třeba to bude na poslední chvíli právě Pogba, když tady Klouček nevyšel a šel do Reálu. OK. V souvislosti s PSG a tou, dajme tomu, negatívnou alebo pozitívnou sezónou, už ako to každý berie, za mňa to bola skôr negatívna sezóna skrz tie výkony, sa určite hovorilo ešte o vypadnutí PSG vo francúzskom pohári. My to s Lukym nejako, nikdy tieto poháre akože nehrotíme. Každopádne PSG vypadlo už v 8 finále. Je toto, Robin, pre teba nejaké sklamanie, že sa vypadlo v francúzskom pohári, kde sa tiež asi očakáva, že by malo PSG byť asi finalistom alebo víťazom? Ja sa priznám, že já jsem se ani na ten zápas nekoukal, protože jsem prostě čekal, že to vyhraju i s tou sestavou, co byla, protože ta sestava byla Bčko, Draxler a td. Takže vlastně Bčko. Takže a pak mi jenom blikl Live Sport s popisem Paříž vypadla, tak jsem si řekl, tak Paříž vypadla, tak o důvod víc, proč si do ní píchnout, nebýt její fanoušek. Hele, ten pohár Paříž za posledních let vyhrála xkrát, pokud se nepletu za posledních 10 let, myslím, že minimálně 5x, 6x, takže něco jako prostě ty trofeje v Premier League, který vlastně i vás nějakým způsobem úplně nezajímají. Prostě jo, je fajn mít o jednu trofej navíc, super, ale Paříž nehraje fotbal kvůli tomu, aby vyhrála francouzský pohár. Na rovinu. Mm-hmm. Takže to beru, že by to bylo samozřejmě fajn, o trofej víc, super, ale stalo se a nejdůležitější trofej, o kterou stejně hrajeme, ta Liga mistrů. Takže mě to v úvozovkách vlastně nevadí. Mm-hmm. Tak nějak moc. Dobře, chápeme se. Takže souhlasíš možno s tím, že Paris už začíná sezóna až někdy vo februári? Jo. Reálně Paris začíná rád o něco v momentě, kdy postoupí ze skupinové fáze Ligy mistrů a svoji ligu vede o 10 bodů minimálně a v ten moment vlastně pro ní začíná, což je prostě blbý, když si uvědomíš, že 5, 6, dokonce 7 měsíců vlastně pořádně nehrajou, reálně jenom choděj si zahrát fotbal, protože ví, že tu Ligue 1 stejně vyhrajou, protože v 99% stejně vyhrajou, takže je to blbý, přiznám se, už jsem měl xkrát objednaný vstupenky na Ligue 1, například na derby proti Marseille, ale ono to vždycky vyšlo tak, že z Marseille hráli, Paříž hrála doma někdy v pozdější fázi, třeba od března, od marce, a v ten moment ta Paříž vedla o 8-11 bodů. V ten moment jsem si řekl, jestli se vůbec chci podívat na ten fotbal, když to nebude mít nějakou echt kvalitu, protože ta Marseille stejně už reálně nemá o co hrát, takže za mě tak, no. Rozumiem. Poďme teda na nejaké hodnotenie tých jednotlivých hráčov, ktorí prišli pre toto sezónu a určite ešte asi navýšili tlak na samotné PSG a na tú Ligu majstrov. Prišiel Hakimi, prišiel už oficiálne teda aj Danilo Pereira, Nuno Mendes na hosťovanie, ktorý už je aj hráčom PSG, pretože už sa potvrdila tá opcia. Prišiel zdarma Gini Wijnaldum, Sergio Ramos, Lionel Messi a Gigi Donnarumma, skvelé 4 podpisy. Luky, keď sa pozrie na týchto hráčov, ktorých som tu spomenul, Hakimi, Pereira, Mendes, Wijnaldum, Ramos, Messi, Donnarumma, čo hovoríš na ich výkony? No, prakticky kromne Hakimiho propadá všichni, no. Mm-hmm. To si mi nepomohol teda. Jako som nejakú takú dlhšiu vetu, ale kľudne to stačí aj takto, skratke. Yes. Aha, dobre, to keď neprehovoril, aby si to nejako rozvinul. Robin, ako si ty vnímal tento prestupák, možno pred sezónou? Že aké boli tvoje očakávania, ako si to vnímal, no, vtedy?
moje očekávání bylo podle mě stejné jako kterýhokoliv fanouška fotbalu. Vidět Messiho po tolika letech v jiném týmu, v jiný lize, byl pro něho ne že sen, ale bylo to pro něho něco výjimečného. Jak teďka projel ty jména, tak jsem si vzpomenul na to, jak po tom vypadnutí momentálně v té lize mistrů mi přesně tady ty jména vyčetl můj 86-letý děda, který je fanoušek Reálu a několikrát v životě byl na Santiago Bernabeu. Chytl mě tak kolem ramena a řekl mi, tak co kluku, jaký to je vidět, jak ta tvoje Paříž, která má jenom prachy, vypadla v lize mistrů a vyhodil vás můj milovaný Reál. Stejně tu ligu mistrů nikdy nevyhrajete. Tak mi začaly týst teda slzy. A co k tomu říct, no, k těm hráčům? Hakimi reálně, jak si říkal, jediný top hráč, který se uchytil, což vzhledem k tomu, jak se k němu chovali v šatně spoluhráči, bylo dost blbý a bylo to dokonce vidět jednu dobu na jeho výkonech. Ramos 3/4 sezóny nehrál kvůli zranění. Gigi prostě ten zápas tý lize mistrů jde za ním, ať si říká, kdo chce, co chce. Nuno Mendes, dlouhou dobu jsem ho neměl v lásce. Poslední dobou jsem si k němu našel cestu. No a Danilo Pereira. No, co k tomu říct. Chtělo by to hráče lepších kvalit, než je on do týmu, jakým je Paříž. A Messi, teď to vyzní blbě. Za ty prachy jsem s ním asi v pohodě. Přece jenom nestál nic. Na druhou stranu nikdo nechce vidět Messiho, který není schopen dát v úvozovkách ani 20 branek v lize. Což se mu snad historicky nestalo a podle mě to je jeho nejhorší sezóna v životě. Ale ano, beru v potaz, že po víc jak jedný dekádě se stěhoval do jiné ligy za jiným týmem, do jiného herního stylu a přece jenom už má skoro 35 let. Myslím, že se ještě určitě dostaneme, to príde o chvíľočku, hlavne sem teda možno trochu tie menšie mená ešte nejako prejsť, no menšie, ťažko je tu vybrať nejaké menšie mená, ale začal by som možno práve tým Donnarumom, ktorý bol tak často akože nami tak vysmievaný. Luky, ako by si zhodnotil to jeho účinkovanie a možno aj tie reči, ktoré mal behom sezóny, že jednoducho 50% hrania a teď. Hele, já jenom, jestli můžu, tak já bych chtěl jenom ještě rozvinout toho Hakimiho od Robina. Klidně. On tam jenom načrtl něco jakoby s kabinou, tak jestli jenom můžeš víc rozvést Hakimi a špatný vztahy v kabině. Hele, je to úplně jednoduchý. Co jsem tak koukal a zhodl jsem se s hodně lidma, je to, že kabina Paříže byla dlouhou dobu, teď už nějakou dobu ne, ale minimálně duben, květen, možná ještě i část března, byla rozdělená na jihoamerickou část, to znamená Messi, Neymar, Marquinhos a tedy, a evropská. A neměli spolu úplně dobrý vztahy, což bylo dost vidět. Hodně třeba jen i na instagramových postech, kde prostě byly týmy na tréninku rozdělený na tu jihoamerickou a na tu evropskou část. No a zrovna Hakimi, který je z Maroka, tak ho nebrali ani do jedné té party a dost zvažoval odchod kvůli tomu z Paříže, protože prostě sice je to jeho práce, ale na druhou stranu je to jeho druhá rodina a v momentě, kdy prostě má špatný vztahy s rodinou, tak nebylo o čem. A hodně lidí to neví, ale díky tomu, že se trval Mbappé, tak vlastně zůstali Hakimi. Protože ten člověk, který si vzal Hakimiho pod svá křídla, tak byl Mbappé. A vlastně to je jediný člověk, Hakimi, který věděl dopředu, minimálně o 48 hodin dřív než kdokoliv jiný, že Mbappé nakonec v Paříži zůstane. Protože oni si díky tady tomu problému v té šatně, který tam byl, tak si vytvořili extrémně velký přátelství. Můžete to vidět, oni spolu kolikrát vysílají na Twitchi. Byli teďka spolu vlastně měsíc a půl zpátky v tom Madridu. Takže reálně Mbappé tím svým setrváním zachránili to, že neodešel jediný vydařený přestup loňského léta. Takže za mě tak. A ty problémy šatně jsou asi nějako bulvární a potvrdené. No, ano. Ale já jsem si fakt dal tu práci a když si projedeš sociální sítě, které v dnešní době prostě lámou světem a projedeš si Instagramy Neymara, Messiho, Paredese třeba, jo,
a projedeš si potom Mbappého. Mbappého je asi úplně takový horší příklad. Ale jiný jakoby čistě evropský hráče v té Paříži, tak uvidíš, že oni to mají fakt, bylo to fakt jednu dobu, 2 měsíce to bylo fakt rozdělené do způsobu, že ti jeho Američani se prostě nefotili s Evropanama, s hakým jim se nefotil nikdo a až potom to prostě rozřízte ten Mbappé. Takže taky jsem si říkal, je to vtip, ale není. Když si fakt dá člověk tu práci a podíváš se na ty posty, tak je to tam prostě vidět, že tam něco takového bylo. OK, zaujímavá informácia určite. Luky, čo ten tvoj Gigi Donnarumma a tie jeho reči, keci a možno aj spätne to podpísanie jeho? No, tak jeho podpis bude určite správny, to jako o tom nepochybuju. Je to prostě mladý golman do budoucna, určite výborný přestup, navíc zadarmo, takže tam nepochybuju o tom, že by to bol špatný přestup. Spíš si myslím, že to jeho využívání jakoby bylo špatný, že za mě Ligu mistrů měl prostě chytat na vás a Donnarumma si měl nechat ligu, že to mohli mít prostě rozdělený takhle. A to už je jakoby druhotná věc. Co se týče toho Gigiho, tak prostě má velký, jeho ego jsou větší než kvalita výkonu. To je jako určitě. A on je dobrý golman, ale ono je to složitý v takhle mladém věku být prostě vyspělej. Je to fakt složitý. Prostě všichni jsme byli blbci, když nám byli 20. Jo, takže někdo ještě dostal blbec. Přesně tak, pozdravujem Mária. Ale já to asi chápu, že se jakoby takhle chová, no, jako je trošku je přeplej, ale je prostě ještě furt mladý, víš co, je mu 21, pokud se nepletu, a má všechno před sebou, takže, ale za mě je na vás prostě kvalitativně momentálně furt lepší golma než Donnarumma. Ale chápu, že je potřeba mít tam toho Donnarumma, který prostě může chytat i dalších 10-15 let. Robin, čo ty a Donnarumma? Souhlasím s Lukem. Vlastně loni, jak přestupoval, tak jsem se vlastně koukal, kolik mu vůbec je let, tak on je o měsíc starší jak já, takže má 23 taky. A což jako loni ve 22 jako bylo super. Je to určitě super budoucnost, neříkám, že ne, ale teď to vyzní blbě, to, že se ti podaří jedno euro, neznamená, že jsi nejlepší golman světa, zvlášť když prostě v tom týmu máš toho na vase. A ať se na mě nezlobí, ale i kdyby to byl největší hvězda světa, tak si ve 22 letech nemůže diktovat ještě k tomu trenérovi. Trenére, já budu hrát tyhle zápasy, budu mít tolik procent zápasů. To, že tady je nějaký Navas, který má zatím asi tak 8x lepší kariéru, jak já, to mě nezajímá. Prostě já budu všechno chytat. Já se přiznám, já jsem uvažoval, no, tak jsem přemýšlel, že jestli by samotnému Gigimu nepomohlo, kdyby šel na tuhle sezonu, co teďka skončila, na blbý hostování do nějakého týmu, mě v té době nemě napadl třeba Tottenham nebo Borussia Dortmund, přece jenom prostě ten Navas tu minulou sezónu, ne ta, co teďka skončila, ale ta před rokem měl totálně v prime, jo. Takže jestli by to třeba neprolomilo nějakým způsobem ledy, nestalo se tak, střídali se a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Já jsem samozřejmě rád, že přišel, ta částka tím, že nebyla žádná, tak byla výborná, zvlášť za tak mladého golmana. Ale je potřeba trošku pokory, on je italská krev, takže tam je ta pokora vždycky trošku horší, ale do budoucna to je super nákup, takže jako jsem za to rád, ale mohlo to být určitě lepší. Luky, kto bude jednotka v další sezóně? Alebo kto by mal být? Tak za mě by měl být na vás, ale myslím si, že asi odejde na vás. To je jenom takový můj pocit, mám pocit z toho, i když kdyby přišel Zidane, ty vole, tak si myslím, že by na vás chytal dost možná Ligu mistrů a Donnarumma ligu, že byste to rozdělili. Ale to je jenom takovej, jakože prostě, no je to jenom můj pocit, to tak vůbec jako být nemusí. Já osobně bych ještě na příští rok si nechal na vase a nechal chytat Ligu mistrů a Donnarumma ligu. Lebo vieme, že existujú manažéri, ktorí majú radi golmanov, ktorí vedia hrať s nohou. Vidíme to napríklad teraz v španielskej reprezentácii, že De Gea v nej chýba, pritom mal fantastickú sezónu a jednoducho Luis Enrique si to obhajuje tým, že jednoducho nevie hrať nohami. Takže keby prišiel takýto manažér do PSG, tak mohlo by to myslieť znamenať, že aj Donnarumma by chytal menej, alebo že tam bude jednoducho nejaká tlačenka. Pretože Donnarumma, povedzme si úprimne, s tou jeho kopacou technikou, no pod Guardiolom by asi nehral.
No to asi ne, no. Ale tak chtěl Lukaka, takže nikdy nevíš, kdo by hrál. Mohlo by to být teoreticky by to mohlo něco znamenat, ale já si nemyslím, že by si nějaký trenér dovolil odstřelit Gigiho. To si fakt nemyslím. Okay. Jako tam bude fakt velká tlačenka ze strany vedení a tak dále a i od samotného. Prostě Donnarumma už teďka chytal víc jak na vás a měl tam samý hovna. Takže jednotka bude pro těba Donnarumma v další sezóně a na vás odejde. Myslím si, že jo. Já si myslím, že jo, že na vás odejde a jestli ne už teďka v létě, tak po téhle sezóně odejde určitě, že prostě bude už dostávat přednosti Donnarumma. Myslím si to. Ale nejsem, jakoby já s tím nesouhlasím, ale myslím si, že to tak bude. Robin, podobná otázka na těba. Kto bude jednotka a kto by mal být? Myslím, že sklíbí jak dupu Luky, máme úplně identický názory, identický, takže vždycky ono to vypadá, že jenom to poslechnu a jenom to přepošlu dál, ale mám to úplně stejně. Hele, můj názor je takový mít na vás o 8 let míň, tak nikdo neuvažuje o tom, kdo je jednička. Nikdo. Mhm. Kdyby na vás neměl těch svých 35, ale měl 27 a byl jenom o 4 roky starší jak Gigi, nikdo neuvažuje o postu jedničky, nikdo. Jenom protože má takový věk, jaký má, tak prostě je odejítej na druhou kolej. Vlastně ono se teďka v Paříži děje úplně to stejné, co se dělo prostě v roce 2018, 2019 v Realu Madrid. Prostě tím, že je starší, tak nehraje. Takže já bych osobně úplně stejně jako Luky, hele, ligu, ať si chytá Gigi na tu ligu mistrů, to, co prostě my chceme, ať zůstane Keylor. Bohužel podle mě to bude minimálně, když už tam náhodou na vás zůstane, což mám obavu, že nezůstane, což mě teda mrzet bude, tak to bude naopak, to znamená, že na vás bude chytat Ligue 1 a Gigi bude chytat ligu mistrů, což já osobně si teda nepřeju, chtěl bych to naopak, ale bohužel jsem na to moc malý pán. Bohužel na vás pro mě odejde. Dost se to řešilo, že odejde on a i Ramos, pokud by nepřišel z Irán, protože jsou nespokojení s množstvím odehraných minut. Mm-hmm. Na časti Ramosa, tak začnem teraz rovno tebou, aby kopíroval Luky. Ako by si zhodnotil ty jeho účinkovanie? Dostal dvojročný kontrakt, skvelý plat. Vieme, že Ramos jednoducho je v historických tabulkách veľmi vysoko hodnotený. Aj tá posledná sezóna, nie tá posledná, tá predposledná, ktorú hrával v Reále Madrid, bol fantastický. Potom prišli tie zranenia a teda ťahá sa to s ním. Ako by si ty zhodnotil to účinkovanie, lomka, neúčinkovanie Ramosa v PSG? Asi úplně stejně jako velké množství těch přestupů loňské sezóny. Čekali jsme všichni víc. On přišel z Reálu jako vůdce, jako za posledních 15 let, 10-15 let nejlepší stoper, když sečteme fakty všechny sezóny dohromady. To se nepotvrdilo, dostal extrémně velký plat, dostal dvouletou smlouvu, což mu ostatní týmy nebyly ochotní nabídnout, Paříž neměla problém. A dopadlo to tak, že odehrál velký množství zápasů způsobem, že byl na lavičce nebo byl zraněný. No a není z toho nadšený, což já se mu nedivím, ale ono je docela složitý, když hraješ tím stylem, jakým hrajeme my na 4 obránce, se dostat před Kimpembeho nebo Marquinhose. A pokud hrajeme na momentální kvalitu, tak prostě Ramos je až číslo 3. Takže jo, přišel zadarmo, jo, dostal velký plat, jo, dostal na 2 roky a pokud odejde, tak odejde. Já si myslím, že tu sezonu stejně tady ještě vydrží, protože on je šťastný v Paříži, to je na něm vidět. Takže asi se trvá, já budu jenom rád, protože furt může dávat nějaké zkušenosti, ale asi jsme všichni čekali od jeho příchodu do Paříže víc, tam asi není o čem. Luky, my sme tomu Ramosovi možno trošku nechápali, že prečo prichádza, ale zase asi kvalitu sme nespochybňovali až tak, hoci tá posledná sezóna už Ramos bol často zranený. Ako by si ty zhodnotil toho nášho Serchia v PSG? Jako byl tam úplně v píči, že jo. Ale já od začátku prostě jsem nechápal ten přestup, jakoby na co stopera, když máš Marquinhose a Kimpembeho. Já chápu, ale musí tam přijít stoper, který je stotožněný s tím, že bude číslo 3, že bude náhradník, že bude první náhradník. Proto absolutně nechápu, vole, nákup Škriniára. Ty vole, jestli tam půjde, jak budu mít úplně nervy, jestli tam zabije chudák. K tomu se dostaneme určitě, prostě, ale můžeme rovno i teraz. Jo, dostane,
Jako víš, že na co kurva by tam chodil, když ho chtělo tolik týmu, on teďka půjde do Paříže, kde mají ty vole, podle mě Marquinhos s Kimpembem hráli spolu už předtím, než se narodili, ty vole. Víš, já si nepamatuju, kdy naposledy hráli oni někdy s někým jiným, ty vole. Víš, jako takže já nejsem tohodle vůbec fanoušek a asi jsem nečekal, že Ramos bude úplně takhle v prdeli. Jako upřímně, moje očekávání bylo takový, že Ramos přijde, bude hrát základu a dojebe to, že odejde jako Kimpembe. To jsem si myslel já, kterýho by the way chtěla Chelsea, Kimpembeho v létě. To potvrzoval i Fabrizio v nějakém podcastu, že ho chtěla Chelsea, ale Paříž to nakonec jakoby zatrhla. Ale víš, že proč sakra by si bral Ramose, který je mu jasný, že on bude chtít hrát základu, on tam nepřijde leštit lavičku a už vůbec ne za ten plat, jo. Tak prostě mě to úplně nedávalo smysl a nechci říct, že to skončilo podle očekávání, to by bylo takový, že bych řekl, jo jasný, čekal jsem to, ale nemůžu říct, že by mě to úplně jako šokovalo a za mě prostě rozdělit dvojku Marquinhos s Kimpembe je skoro nemožný. To by tam fakt musel přijít Van Dijk. Takže ty nejsi fanoušikem Škriňara v PSG. V žádném případě, já ho tam nechci za žádnou cenu, já mu hrozně přeju, aby šel jinam z Interu, jakoby, ne že Inter by byl špatný klub, ale přece jenom prostě mediálně nejsou tak silný, Ligu mistrů prostě nevyhrajou a jestli chce vyhrát Ligu mistrů, měl jít někam jinam, ale ne, ty vole, prosím, ne do Paříže. Hele, ono se klidně může stát, že budu za rok vypadat jak blbec, protože on tam přijde, Kimpembe nebo Marquinhos si zlomí nohu jeden z nich a on bude hrát v základu. Nebo tam přijde Conte a budu hrát na tři stopery. Podle mě a je to velmi reálné. Je to velmi reálné, že právě tento scénář připadá do úvahy. A pojďme si upřímně, zase Škriňar nie je hráč, který by nemal kvalitu. A zase nechcem nejako akože byť taký, že Slovák a preceňujem kvality Škriňara, ale akože okolko je horší ako Kimpembe? A je vôbec horší? Za mě není horší, za mě je to stejná úroveň. Problém je, že Marquinhos a Kimpembe spolu hrajou ty vole za 10 let a jak je chceš, jakoby, víš, že nebavím se, pokud bychom dali, kdybychom vzali Van Dijka a vedle něj dali Škriňára a Kimpembeho, tak jsem přesvědčený, že Škriňár bude lepší. Ale pokud tam máme Marquinhose a dáme vedle něho Kimpembeho nebo Škriňára, tak jsem naprosto přesvědčený, že Kimpembe bude lepší. Je to o tom, že oni spolu hrajou hrozně dlouho, jsou spolu sehraný, jsou zvyklí na všechno a tohle ti udělá hrozně moc, zvlášť ve stoperský dvojici. Já neříkám, víš, že kdyby to byl, já nevím, třeba střední záložníci, tak to není zase tak úplně, tak je to samozřejmě důležité, je to na všech postech důležitých, ale na tom stoperovi je to ještě umocněný tím, že tam fakt hrozně jde o to, jak moc jsou sehraný, jak se zajišťujou, jak ví, co ten druhej udělá a za mě jako rozdělovat dvojku Marquinhos s Kimpembe je úplný nesmysl. Ja zase nesom až tak skeptický ako ty, že ja popravde, mne by sa to aj páčilo, keď bol Škriňar v PSG, že priznám sa, ale viac by sa mi to páčilo asi v tom variante s tromi stopermi. A počkej, a ty by si fakt chtěl, aby šel Škriňar do Paříže, jo? No za istých okolností áno, isté okolnosti sú. No za jakej? Isté okolnosti sú, že odchádza Ramos. Ok, to je vlastne, to je vlastne tá asi jediná okolnosť. A ďalšie veci sú také, že prečo by tam ísť nemal? Ako, poďme si uprímne, Škriňar nie je béčkový stoper. Ale to nikto ani neříká, že je béčkovej. To bych si nedovolil v žádným případě říct. Ale ty reálne, kdybys teďka šel trénovat Paříž, tak posadíš, tak rozdělíš dvojici Kimpembe Marquinhos, jo? Rozmýšľam, hej, nezakol som sa. Jo. Ja som sa takto popravde nikdy nezamýšľal, či by som to rozdelil. Ja som sa skôr zamýšľal nad tým, že prečo by ho chceli. Chteli, pretože sú Paříž. A prečo by ho chceli práve, idem tak po prvej stránke, končí mu kontrakt, cena, samozrejme, to sú nejaké prvé veci. Ďalej je kvalita, odchod Ramosa, hranie na troch stopérov. Ale a myslím, že to nereálne? Kdyby měli hrát na tři stopery, tak musí přijít minimálně dva stopeři ještě. Prečo? Co by tam kámo dělali se třema stoperama? Tam kdo je ještě? Tam je jako Diallo, který je jako OK, dobrý, ale nechceš s ním, aby moc hrál. Kámo, dovedeš si představit, že Diallo bude hrát semifinál Ligy mistrů?
Nechceš ho tam prostě dát. Takže oni reálně by museli přivést minimálně dva stopery, protože by měli Marquinhos, Kimpembe, Škriniar. A to je základ, ale ty potřebuješ minimálně dva náhradníky, pokud máš tři stopery, že jo? Máš Kereda, který odohral velký počet zápasů v této sezóně. Super, a dovedeš si představit, že Kerer nebo Diallo ti tam nastoupí v semifinále Ligy mistrů? Nebo chceš, aby tam nastoupili? Ne, v tom případě to můžeš dát na dvoch stoperov, sorry, na čtyroch obrancov. Nezabudajme, že Paríž nehrá Premier League, ale hrá Ligue 1. Jo, já se bavím jako o Lize mistrů, v Lize to je jedno. Ale tak víš, je třeba důvod, proč bych si nechal Ramose. Já nemám jediný problém. Já jsem velko koukal na to tvoje video a osobně jsem se s ním dost totožňoval, protože Paříž posledních 6-7 zápasů sezóny hrála na 3 stopery. Ano, je to tak. A byl to za mě osobně, to byl velmi koukatelný fotbal, vzhledem k tomu, jak Hakimi a Nuno prostě tam lítali po tom hřišti. Takže já se s tím totožňuju nějakým způsobem. A proč ne? Jako, on je za docela slušný prachy. Paříž poslala za něho nabídku v hodnotě 50, to teda Inter odpalkoval hned. Tak včera tam poslali za 60, tam se čeká na nějaký feedback. Já si myslím, že stoper Škrňárových kvalit za 60 v dnešní době, i když mu teda příští rok končí kontrakt, je jen do toho. On by se určitě posunul do lepšího týmu. Neříkám do lepší ligy, ale do lepšího týmu, to nemám problém říct. A opravdu, já jsem koukal na ty zápasy tý Paříži, když hráli na 3 stopery a 2 wingbacky a takhle jsem smekal klobouček a říkal jsem si, kurňa, proč tak nehráli celou sezónu. Já jako s tím tě souhlasím. A navíše, jako si Luky rozprával o tých stopéroch, tak navíše, ak by sa fakt prešlo na 3 stopérov, tak vlastně pozícia Ramosa sa nijak nezmení. No. Hej, v prípade, ak hrajú na dvoch, tak je to samozrejme nezmysel hrať na dvoch stoperov a mať v týme Škriniara, Ramosa, Kimpembeho a Marquinhosa. To nedáva zmysel. Ale ako náhle prejdeš na troch stoperov, tak vlastne máš Škriniara napravo, Marquinhosa v strede, Kimpembeho typicky ľavý stoper a na lavičke máš Kere, Ramos. 5 stoperov. Jo, hele, a s tým souhlasím. Pokud by sa mělo přijít na 3 stopery, ale ja počítam s tým, že Ramos ako odejde. Myslíš, že fakt Ramosovi? Ja si myslím, že Ramos neodíde. Hele, nebo takhle jinak to řeknu. Pokud by se hrál na 3 stopery, tak let's go a 100% s tím souhlasím. Tam není o čem, to jako je jednoznačný. Jenom nevěřím tomu, že se bude hrát na 3 stopery. Záleží, kdo přijde jako trenér. Myslíš, že Zidane bude hrát na 3 stopery? Nebo hrál ten trenér, který jsi zmiňoval na 3 stopery někdy? Za mě je hrozně důležitý a já jenom moc doufám, že to agent a samotný Škriniar řeší. Já si to moc přeju a je mi jasný, že tenhle podcast neuslyší, ale já hrozně přeju jakýmukoliv Čechovi a Slovákovi a já jenom doufám, že řeší tohle, že řeší to, kam ho kupujou, že řeší, jestli to bude na 3 stopery a prosím jenom, ať tohle řeší, ať se nedojebe kariéru, ty vole. To je jediný, čeho já se bojím. Takže pokud ano, pokud mají vyřešený to, že chceme trenér a chceme hrát na 3 stopery, víme, že chceme hrát na 3 stopery a bereme trenéra, který chce hrát na 3 stopery, ne trenéra, který mu je přikázáno, že má hrát na 3 stopery, ale trenéra, který chce hrát na 3 stopery a bude to od začátku takhle stavět a ne tak, že to za 2 měsíce změní, ale že to trenér, který je přesvědčený o tom, že na 3 stopery je to dobrý. V ten moment, yes, let's go, Škriniar, běž tam a budeš famozní, budeš hrát základu, budeš bojovat o vítězství v Lize mistrů a tak dále, super. Jenom já moc nevěřím tomu, že Paříž dlouhodobě bude hrát 3 stopery, ale byl bych moc rád, jako moc rád bych se mýlil, ty vole. Jenom prostě nemyslím si to. Neříkám, že nenastoupí nikdy se 3 stoperama, to se prostě může stát někdy i třeba v důležitém zápase. Ale já si nedovedu představit, jak Zidane hraje. Jo, kádr mají úplně v pohodě, kádr na to mají dobrý, to jako určitě. Mm-hmm. To je jako... O tom se vůbec jako nepřu. Já tam pak ještě bych přihodil ještě jednu věc. A co takovej Marquinhos po 3 sezónách zpátky na CDM? No, pozice to je mě poprvé napadlo. Central backa. To je mě poprvé přece jenom. Reálně dost by to vyřešilo problém CDM v Paříži. Ty vám bych radši koupil normálního záložníka prostě. To jo, ale ne. Já jsem nad tím dost uvažoval, který CDM topových kvalit momentálně je na trhu. Jich moc není. Já souhlasím. Ako já jsem těž dlouho nebyl fanoušikom Marquinhosa na středním záložníkovi. A ani nie som. Ale ako aj toto mi napadlo ako nějaký možný scénar. Já toho fanoušikom nie som. Ale podle mě zase Marquinhos akože ukázal na středním záložníkovi, že je to prostě bombarder. Lebo je to vynikající hráč.
je tam dobrý, já neříkám, že tam je špatný, ale za mě tohle prostě hledání místo pro Škriniára na sílu. Určitě ano, ale zase, pojďme si upřímně, nevyšel Tchouaméni, který zřejmě mal být tým hráčem, jako variant, no. Víš, ak nie je vhodný iný hráč, alebo ak nie sú presvedčení o inom. Pretože Fabricio píše, že Škriňar je top priorita. To napísal reálne Fabricio, že Škriňar je top priorita. Tak ja si predstavujem top prioritu, že pre neho miesto niekde majú. A snažím sa... No tak ja jenom doufám, ja v tomhle doufám, pretože víme všichni, jak fungujú niektorí fotbaloví kluby. Ako, samozrejme, ako, ja neviem, ja vychádzam z toho, víš. Že top priorita... Víš, že kamo, stejne tak pro Real Madrid byl top priorita Rudiger, víš? Len, víš, Rudiger prichádza zdarma. A my, fakt si myslí, že v PSG sú až takí tupci, že by vydrbali, poviem to, 60 miliónov za tretieho stopéra? Kámo, mi sa toto nechce veriť. Kámo, tak vem si, ako... veriť. Ja, ty vole, abych sa tomu ale... Ja viem, nevedal. Lebo viem, ako to funguje vo svete futbalu. Ale... Ja viem, ja práve. Kokos. Kámo, vem si, že proste, když sa podívej, co sa deje v niektorých klubech. Když to sú veci, ktoré sú absolútne šílený, ty vole, akože, že to proste vôbec nedává smysl. Teď vem si třeba i ten Juventus, víš, jak koupil Ronalda a vlastne vôbec nevedeli, co s ním mají dělat a pak byli překvapení, že je nejlepší střelec, ale nemají peníze na ostatní, tak sú kokoti. To je stejný v United, kámo. Ako ja, víš, že ja, prostě ja chápu. Koupili Sancha, který byl nejlepší na pravém křídle. On hrál sezónu vlevo, ty vole, no pojď. A Rashford, který je nejlepší vlevo, tak ho dali doprava, vole, no pojďme, vole, pojďme to změnit. A tak to nevěříš tomu, že někdo bude přemýšlet potom logicky, když to je prostě v píči tohle. A já se bojím právě toho, aby prostě nebyl potom Škriňka tohle obětí, protože já jsem přesvědčený, že Škriňár by hrál v top klubech a do Bayernu by mohl jít a hrál by hned základ. Top tým a neřešíš tam právě tohle, víš? Nevím, je to jediný, čeho já se fakt bojím, aby to nebylo tak, že oni ho vemou, tři zápasy budou hrát na tři stopery a pak si řeknou, ty vole, nám to nefunguje. Tak to vrátíme na čtyři. Uh-huh. A nebo ho rovnou berou na lavičku, že prostě Ramos se nepoved, uh-huh. Tak berem Škriňára za šere. To určitě ne, to určitě ne. Já si popravdě ještě tak rozmýšlím, už když mám při tom Škriňárovi tak dlho, že keby som to teraz dobre povedal, ak by aj Škriňar prestúpil do toho PSG, neverím tomu, že by to bol hráč, ktorý by nedostal šancu, nedostal priestor a neostalo to iba na tom, že ukáž sa, predved svoju kvalitu. Chápeš ma? Jako dostal by šancu? Dostal by pre mňa poriadnu šancu. Určite áno. Dostal... A už by to bolo iba na ňom. A to máš to isté, podľa mňa, ako v Chelsea. Aj v Chelsea, keby nehral dobre 15 zápasov, ktorých by nastúpil, tak by nehral. To máš to isté ako Saulom. Ten hral úvod a potom nehral. Ale kámo, úplná píčovina. Prečo? Jakoby, sorry, ale situace v Chelsea a situace v Paříži je tak diametrálne odlišná. Aktuálne, určite áno, ale to ide o ten princíp, no. Že keby hral zle, tak by nehral. Keď tam majú nejaké lepšie alternatívy. Ale tady je veľká šance, že nebude hrát ani když bude hrát dobře. V Chelsea, když bude hrát dobře, tak by hrál, je to jasný. V Paříži, když bude hrát dobře a systém se změní na dva stopery, tak co když budou hrát na tři stopery a ty stopery zrovna budou hrát všichni tři dobře? Tak jeden stejně musí jít pryč, stejně musí. Tak nemusí jít pryč. To máš to jistou situaci jako v Real Madrid. A tam to kritizuje, že prichádza niekto. Majú dvoch vynikajúcich stoperov, ktorí si za sezónu sadli. Ale počkej, ja to nekritizuju z pohledu klubu. Jo? A jenom ať sme, ja to z pohledu klubu, výborný. Budú mít tři stopery, jeden se zraní, bomba. Z pohledu klubu si to nedovolím kritizovat. Mě jde o samotného Škriňára, protože je to Slovák a fandím mu a přeju mu. To z pohledu klubu, ty vole, co je špatně. Pokud mají peníze na to vyhodit 60 míčů za hráče na lávce, tak jsou ready. Zraní se Marquinhos nebo Kimpembe během sezóny, mají tam Škriňára, top stopera. Z pohledu klubu, proč bych to kritizoval, to je výborný. Ale z pohledu toho samotného hráče, mě jde o samotného Škriňára. Mm-hmm. Já to asi až nevím, až tak negativně a asi som viacej presvedčený o kvalitách Škriňára, neviem, ako to vám povedať. Ale to ja som naprosto presvedčený o jeho kvalitách, naprosto. Ja som presvedčený, jak som říkal, že je lepší individuální hráč, jak Kimpembe. Som presvedčený o tom. Ale o čem som zároveň presvedčený, je to, že proste oni mají už nejakú chemii mezi sebou, ten Kimpembe s Marquinhosem a niekolik let spolu takhle proste hrajou. Mm. A to je za mě ten problém, který já No dobré, a teraz si to povím úplně jinak, dám ti na stůl tři ponuky
aktuálne PSG, okay, aktuálna Chelsea, aktuálny Bayern. Poďme si úprimne, finančne to asi nemusíme riešiť, si najlepšie o tom v PSG. Jednoznačne Bayern je mi úplne jedno za kolik peniaz. To vážne. Vôbec. Jednoznačne, naprosto jednoznačne. Tak to nikdy. Bavíme sa o Škriniárove. Áno, si Škriniár, máš tri ponuky. PSG, Bayern. Jednoznačne Bayern. Tak to si vážne. Jednoznačne, ale. No jednoznačne, protože máš kombinaci top klubu, který má šance v Lize mistrů na vítězství. Odchází ti Lewandowski. Zároveň... Jo, ale prostě nahradí ho nějakým způsobem. No. Nevím jak, ale nějakým způsobem nahradí. A Leva hlavně furt neodešel, jo, to je taky další důležitá věc. Leva podle mě zůstane tu sezonu a pak prostě přijde Ronce a stejně tam budou sypat, takže to je jedno. Messiho, Mbappého. Ale kámo, to ti je úplně uprdele, kamarád. Takže ty bys radši seděl na lavice v Paříži, místo ale toho, aby si hrál v základu Bayernu. Ale proč by mal sedět? Ty tvrdíš tak, že automaticky... To ti garantuju. Kámo... Určitě, kámo. Paci. Nebude sedět. Ty to bereš tak, že on přichází na lavičku. Ale ty mě vůbec neposloucháš. Mě vůbec neposloucháš. Je, pokud tam přichází s tím, že řeší tyhle věci, tak jsem s tím naprosto v pohodě a ano, běž do Paříže. Jenom já nevěřím, že... Moc nevěřím tomu, že to řeší. Kolik on má roku? On má 27? 6, 7, něco takového. Já si myslím, že on není úplně hloupej a tohle bude jedna z věcí, kterou u případného přestupu bude řešit. A pokud nebude mít garanci zápasu, neříkám 100% základu, ale že 2 ze 3 zápasů prostě bude hrát furt, tak by do toho určitě nešel. Takže... Přece jenom blíží se jeho prime, pokud už je momentálně a Ramos není. Takovo, a proč by do toho šel Ramos v tom případě? Ono to vyzní blbě, ale Ramos neměl úplně na výběr. Paříž byl jediný tým, který mu nabídl dvouletou smlouvu. On říkal, že by v Realu zůstal tak či tak, pokud by mu dali dvouletou smlouvu. Takže byl jediný tým z celé Evropy, nepočítám Beckhama z toho jeho Miami, myslím, který nabízel dvouletou smlouvu. On šel čistě na rovinu, on si chtěl ještě vydělat na důchod, řekl si Paříž krásné město. Vezmu tam svoji manželku, svoje děti, je tam šance vyhrát Ligu mistrů, tak šel tam. Já nemám iluze o tom, že jeho sen bylo hrát za Paříž. On prostě to chtěl být ještě to minimálně ne, ale... o sezónu deal v Evropě. Ale to určitě ne, ale furt je to top stoper. A prostě neposadil. Já vím, že byl zraněný, ale ani když byl zdravý, tak je nedokázal posadit. Ale za na druhou stranu, to je pravda. Nebyla prostě série, že by byl on teraz, že zdravý a sedí. On byl pravidelně zraněný. Ten Ramos. Chápeš ma? To je pravda. On prostě, jo, jako keby byl raz zranený, ja to ale on, bol na úseky zranený, že on má aj tak, jo, on má aj tak 12 zápasov. V základe samozrejme, koľko ich tu má? Jeden v základe, druhý v základe, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý v základe. A popravde má tu potom 4 zápasy teraz z lavičky a zvyšok bol zranený. Čiže Ramos, ani tretina, no. Ramos aj hráč, ktorý sme možno nečakali kvalitne, že by mohol posadiť Marquinhosa alebo Kimpembeho, ktorý bol stále zranený, odohral 8 zápasov v základe. A to bol furt zranený. A to je ako hodne. A to je... No a není, keď ty si ready na 12 zápasov kámo, ale a odohráš 8 ja... v základe? To je málo? Kámo, a ve ktorých klíčových zápasech hrál? Jaký klíčový zápas Paříže on hrál? Však on hrál někde v lize, to nikomu nezajímá. No však, ale, lebo ani, to jasně, tak tam vydostal také ty příležitosti. Ani nebol ready. Však on bol do decembra zranený, potom nastúpil, na Ligu majstrov sa zranil a PSG vypadlo v Lige majstrov. Tak aké iné kľúčové? Však PSG malo 2 kľúčové zápasy v tejto sezóne, kamarát. A ve skupine hrál nejaký veľký zápas? Bol zranený. Bol zranený, jo. Vyhraň, že on bol do decembra zranený, kamarát. On tam mal jeden zápas, na ktorý nastúpil, odhľad 10 minút a zase zranil v decembri. Inak bol non-stop out. Tak on ani tie kľúčové zápasy nemohol odohrať. A potom, keď sa vrátil z toho zranenia, aj tak z tých 12 možných zápasov, alebo 13, lebo raz sedel na lavičke, alebo dvakrát, sorry, takže bol dostupný do 14 zápasov v lige, poviem to takto, nastúpil do 12 a 8 mal v základe. To ti príde málo? Jako nepřijde mi to málo, no, není to ale málo. Mě to právě spíš přijde takový, hej, stejně už nám o nic nejde, co teďka bychom jako měli řešit, tak prostě o tom dáme, aby jsme viděli, na čem jsme do příští sezóny. Že? A další věc je ta, že ako náhle byl Ramos k dispozici, tak hrál na troch stoperov. Hrál Kerer, hrál Ramos, hrál Marquinhos.
tak nie je to cesta, ktorou chce ísť tým pádom PSG? Že ako náhle ten Ramos bol v dispozícii, tak hrali na troch stoperov? Jo, ale bude to chtít i novej trenér? No, to je otázka. Samozrejme, že ale, no víš, ale ako, že nepríde mi to takhle, až tak... Já to skrátím na to, že pokud chtějí hrát na tři stopery, jsem jednoznačně in. Není o čem. Mm-hmm. To je za mě jednoznačný. Tam pak fakt potom není o čem. A potom, kdyby... Takhle, ještě to upravím. Bejt Škriniárem, tak to, co bych udělal, tak by byl osobní talk s novým trenérem. V žádném případě bych to nepodepsal, dokud nevím, kdo je trenér. Oficiálně. Jo. A bylo by mi úplně upíči, co po mně chtějí. I kdyby mi nabídl 6x takový plat, tak prostě si počkám na trenéra. 6x takový plat přeháním. Ale... počkal bych si na trenéra, až bude ofiko potvrzený trenér a potom bych chtěl osobní schůzku s tím trenérem a naprosto přesně vidět, co on ode mě chce. Nečekám, nejsem kokot jako Donnarumma, který bude brečet do novin, ví, že... Ale chtěl bych vědět, co ten trenér ode mě chce. Jasný, Škrinka může potom hrát, nemusí hrát dobře a je naprosto přirozený, že může sedět. To je úplně v pohodě a dává to smysl, ale ty vole, jít tam bez přímý konverzace s trenérem, to který asi... ani není potvrzený, ani se neví, kdo je do píči trenér, tak je naprosto... Tak ale to je jasné. Ale neuvěřitelně, ani nevíš, kam jdeš, co tam budeš dělat. Ale že on tam někde zajtra. Já vím, ale tohle jsou jenom věci, které já bych chtěl vidět. A pokud by ten trenér řekl, my chceme hrát na tři stopery, tak já bych se chtěl jenom ujistit, že... Víš, že i bych si něco vyhledal o tom trenérovi, ale tohle je práce kurva těch agentů. Vyhledat si něco o tom trenérovi, kde ten trenér hrál, co mu fungovalo, jak často mění rozestavení a všechny tyhle skurvený detaily, sorry, už jsem zprostej, a všechno tohle naprosto přesně musí vědět, protože kurva, na tomu závisí celá kariéra teďka, ty vole, to fakt není prdel. A v momentě, kdybych si byl jistý, po té konverzaci s trenérem, po informacích, které bych našel, a potom bych si byl jistý, že bude hrát na tři stopery a věří mi, tak si vyberu Paříž. O tom žádná, to jo. Ale v momentě, kdybych si tím nebyl jistý a on by byl takový, no jako zkusíme to jako asi na tři stopery, ale budeme rozestavení měnit a tak dále. A nebo by to byl trenér, který ve své kariéře často mění rozestavení, že nikdy hraje na tři stopery, nikdy na čtyři, tak bych si vybral radši Bayern. A čekaj, to bude trenér, který bude chtít Škriňara? Že jeho prostě fanoušikom sedí mu do štýlu, vyhrát s loptou a povie si, nehrá tam s Kimpembem. Príklad. Tak jako to, že vyhrát s loptou není žádná výhoda oproti marketingovi. Ale jenom vravím, čo keď to je prostě stoper, ktorého chce ten nový manažer? Uh-huh. Ty by si tam nešiel? Hele, takhle. Potřeboval bych tu osobní konverzaci s tím trenérem. To by fakt rozhodlo. Jako kdyby mi řekl, a já bych se normálně natvrdo ptal na ty otázky, že a co Marquinhos, Kimpembe jsou tam reálně dlouhou dobu, tak v tenhle moment už přichází na řadu jakoby tvrdá konverzace o faktech prostě, o tom, že víš, a ne, že dostanu šanci a možná, a kdyby mě ten trenér přesvědčil, že mě chce do základu a že mi dá šanci v prvních 10 zápasech a pokud to neposeru, tak budu v základu, tak ano, tak bych šel. No vidíš. Ale ne s tím, že hraj, uvidíme, jako musíš se ukázat, taky ty klasický fotbalový keci, protože málo kde ti zajistí, že ti řeknou, budeš hrát v základu, posadíme kohokoliv, ty budeš hrát. To ti málo kde dají tuhle. To ti fakt skoro nikde nejde. Vždycky to je takový to, hele, dostane šanci a uvidíme, jak na tom jako budeš. No jasně. A já bych jenom se všema těma věcima počítal. A pičo, nevěřím, že tohle kurva řeší. Nebo já doufám, že jo, ale víš, jak to je prostě v těch vole klubech, jak se tyhle věci, jak my jsme se i bavili s fotbalistama s nějakýma, jako off camera, jak se prostě neřeší nic vůbec, ty vole, nic prostě. Jdou do toho klubu, ani ty vole skoro neví, kam jdou, ty vole. Robinho přestupoval, pičo, a řekl, že přestupuje, vole, do Chelsea a přestupoval do City, vole. Jo? Tak pak měj nějakou důvěru ve fotbalisty. Sorry, není to fakt ofenzivní proti nikomu vůbec. Jasné. A nechci v žádném případě srovnávat Robíňa se Škriňárem, ale jako obecně některý lidi ve fotbale jsou prostě, je to tam čistě přes kontakty a ty lidi vůbec neví, co mají dělat. To v spoustu, někde nechci konkrétně jmenovat, ale sportovní ředitele některých klubů, to je takový, že ty vole, nebo dobrý fotbalista, tak ho tam dáme. Ale se kluky, o tom se bavíme v každém já podcastu. Já vím, ale to je součást tohohle všeho. A to je i s těma jako agentama, víš, že to je něco, ty vole, Francie, kdo hrál ve Francii? Petr Čech, to tam bude taky Škriňár dobrý. Jako, víš, že prostě... Tomu akože rozumím, já ti len vravím, že
jednoducho, ja by som to až tak akože nebral tragicky a neodsudzoval mi ten nákup, aj keby tam šiel bez toho, akýže bez toho, bez konzultácie alebo niečoho, ale aj keď sa má hrať proste na dvoch stopérov, ja nevidím problém v tom, prečo by Škriňar nemohol niekoho iného posadiť. A tam by som to nejako akože... Kámo, a dobře, a ty bys tam šiel, kdyby ti... Dobře, hele, hrajeme na 4 obránce, jo? No. V Paříži. Chcete Paříž, nebo kupujete Paříž, no. Nevíš ještě, kdo je trenér, někdo bude. S trenérem máš konverzaci, trenér řekne, že tě chce, ale máš stejnou šanci jako Marquinhos a Kimpembe. Mm-hmm. Že prostě budete vy tři a vybere dva z vás. Mm-hmm. Šel bys tam? Jo. A z jakého důvodu? Že jdem do Paříže. V Interu nemá už co vyhrát. Vyhrál ligu a vyhrál pohár. Kamu, tak jste úplný blázni. Ale kamarád, teraz, ale prečo? Akože čo? Akože teraz bojí sa, bojí sa konkurencie? Alebo čoho? Tak? Ale to není o tom, že se bojíš konkurence. Ty vole, tak ty bys šel do Liverpoolu, kde bys byl vysloveně pravý křídlo levák a řekl bys, bojím se konkurence. Kamu, je tam Salah. Dobre, tak porovnávat Salaha. To je jeden post, ale ty máš dva posty asi kvalitativně vyrovnaný s tými zvyšnýma dvoma. No dobře, tak jinak to řeknu. Jinak, dobrý. Představ si, že jsi starý Manchester United a máš dvojici Ferdinand Vidič. Dva posty. A seš top stopper. Šel bys tam? By the way, takovej kluk, který vyhrál několikrát Ligu mistrů a byl fakt výborný obránce, se tam neprosadil u nich. Piqué. No, tak porovnáme tedy mladého Piqueho s trešným Škriňárom, sorry. Hm? Jo, neříkám, ale byl to obránce, který potom ve finále byl top, ale to je jedno, šel bys tam nebo ne? Asi protože jo. Podle mě právě Marquinhos šel, jo, no tak seš prostě magor, no. Prečo? Tak, proč bys tam kurva chodil, když jsou to stopeři, kteří jsou spolu sehraný, oba dva jsou výborní, nemají vůbec žádný problém s... A prýkaj se těmo Ferguson povede, dáme z těba 60 milionů, ale budeš na lavičke, iba na lavičke. A vůbec těmo nedátáme a kašleme na to, že jsi top stoper. Ale to není o tom, že by měl být jenom na lavici. On samozřejmě bude hrát, ale ne ty jakoby klíčový zápasy, že jo? Neschodneme, pojďme dál, teď nemáme šanci se zhodnout. Nemáme šanci se zhodnout úplně, no. Já to nevidím až tak, jakože, že negativně. Já to berám prostě... Kámo, kdyby nešlo o Škriňára, takhle v žádném případě neřekneš. Nevím, no. Ale já bych to ukončil s tím, že pošleme 60 milionů za toho, za Maguirea a všichni budeme spokojení, co vy na to? Já jako fakt jako neberiem to až tak jako, nevím, no prostě je to Paríž, kamarád. To ti přijde raz za život, to nemáš. Mám v piči Paříž. V momentě, kdy za toho přijde Bayern a v Bayernu jdeš do základní stavy, kde jsou v piči ze stoperama úplně, tak jdu jednoznačenáči do Bayernu. Ale stále tam máš Lukasa, který mal fantastickou sezónu. A stále tam máš Upamecana, no. Který má potenciál jak prasa. Jo, souhlasím s tím, ale má No ale máš tam mnohem větší šanci na základ, protože tyhle dva, nikdo z nich není sehraný. Lukas, ty vole, ten je většině zraněný. Dobrý, měl dobrou sezonu, neberu dobrou to, je slabá, ale je většině zraněný. Sezonu. Dobře, měl výbornou sezonu, ale je většině zraněný. Potom je tam Upamecano, který byl úplně v píči tenhle rok. No. A jasně má velký potenciál, naplní ho, nenaplní ho. To je jedno, ale mně jde o tu sehranost v té stoperské dvojici. Mě jde o tohle a to tam prostě má ten Marquinhos s Kimpembem, ale je to fakt zbytečný řešit. Pro mě asi až moc to a pro mě asi preceňuješ tu zohranost alebo něco. Ale jednoducho pro mě aj ty fakty, že Ramos, který přicházel těž kvalitativně na jedné úrovni, odohral zo 12 zápasů, který nastoupil 8 v základě. O nic nešlo. Dobře, že o nic nešlo, ale odohral 8 v základě. Čiže ale ty jednou tam hráli na 3 stopery, ty vole. No a? Ale aj keď hrali na dvoch stoperov, tak on tam má zápasy nie iba na troch, on tam má zápasy aj keď hrali na dvoch stoperov. A proste bol má, v tom zápasy. Má i na dvoch. Má i na dvoch. A odohral. Takže vlastne, ak to berieme tak, že Škriňar nahradí túto pozíciu Ramosa, povedzme to, tak fakt z 12 možných zápasov, ktorých nastúpil, a to nehovorím o tom, že tam niektoré zápasy má pozranenie, že prišiel z lavičky, klasicky sa rozohrať, tak z 12 možných zápasov odohral 8 v základe. No, v době, kdy to nikoho nezajímalo, každému to bylo úplně u kundy. A ako vieš, ako by to vyzeralo, keby, že prečo to neodsudzuješ, ako by to vyzeralo, keby bol v tých zápasoch kľúčových? Čo keby fakt Kimpembe sedel? Chápeš ma? My nevieme, ako by to vyzeralo. Každý to očekával takhle před sezónou. No práve. Každý čekal, že když přijde Ramos, tak Kimpembe bude sedět a bude dělat pátý kolo uvozu. A jak to dopadlo?
No, upadlo to tak, že Ramos bol zranený, ale ako náhle bol fit, hrával. A bol tam aj Kimpembe, bol tam aj Marquinhos. A hrával. Milujem. Čekáš ešte moju odpoveď? Nebo? No niečo, ako hej, lebo neviem, no. Ne, ja už som všechno řekl, aby si opakoval. Dobre, už nemám, dobre. To, napíšte nám vy, ako by ste to vy vyriešili, bola to dosť zaujímavá diskusia. Napíšte. Poďme teda na, ty vole, máme 20 minút do konca podcastu a ešte mi neprali Mbappého. Začneme teda tým Messim, to bude asi lepšie, lebo tiež je to nová posila, aby sme sa nejako držali ešte stále toho konceptu, že riešime nákupy minulé leto. Teda prišiel Messi zdarmo, dostal nejaký kontrakt, obrovské prachy, prišiel zdarma, 34 zápasov všetkých súťažiach, 11 gólov, 15 asistencií, 3000 dohraných minút, v lige 6 gólov, 15 asistencií, na point priemerného hráča celkom dobré, na kvality Messiho veľmi zlé. Robin, my sa tu teraz trošku naťahovali, vadili, takže dám teraz priestor tebe. Ako hodnotíš ty Messiho sezónu v League One? Hele, ja už som to říkal, každý čekal, že si Messi minimálně Ligue 1 totálně podmaní, že dá 30 branek, že bude mít přes 15 asistencí. Já si myslím, že já jsem osobně čekal, že bude mít kolem 50 kanadských bodů. Mm-hmm. Jenom čistě v lize. To se jaksi nestalo. Na druhou stranu určitě bychom jiným způsobem hodnotili tu sezónu, kdyby těch 13 brankových konstrukcí, které trefil za celou sezónu, proměnil v branku, protože je rozdíl mít o 13 víc branek a o 13 míň branek. Čekali jsme všichni víc. Úplně stejně odpovím, kterýkoliv poslali snad až na Hakimiho. Prostě jsme všech čekali víc. Mě to samotného velmi mrzí. Na druhou stranu, prostě, když si srovnáme, že od sezóny 2004-2005 byl v Barceloně, takže reálně po nějakých 16-17 letech, plus minus, se přesunul do úplně jiné ligy, do úplně jiného týmu, tak se není čemu divit. Pokud se nepletu, vy jste snad měli dokonce nějakou sázku, myslím i na Messiho branky, pokud se nepletu. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Luky rezignoval, no, a mi se to strašně páčí. On je úplně vytočený. Ne, já jsem měl akorát vyplý mikrák. Aha, myslím, že jsi rezignoval. O koho jste se vsadili s tím druhým střelcem? Nebo že dá víc branek? Kámo, my jsme měli... Luke de Jong. Já si taky myslím, že byl Luke de Goat. Jo, ty myslíš tohle, já si myslím něco jiného. S Lukem, okay, tam to byla, myslím, remíza, jak se nemýlím. Já nevím, ale asi jo, je to možný, no. Prostě jsme všichni čekali víc. Vy, já, kdokoliv fanoušek fotbalu prostě čekal víc. Bohužel, budu se opakovat. Nestalo se tak. Na druhou stranu, když srovnáme Messiho prvních 7 měsíců v Paříži, tak to bylo, stalo to za prd. Poslední 3 měsíce je za mě osobně jak vyměněný. Víc, myslím, pokud se nepletu, poslední zápas v Ligue 1 dal hat-trick. Nebo předposlední, nechci kecat. Myslím si, že ta budoucí sezóna bude, nebo ne, že si to myslím, doufám to a věřím v to, že prostě bude lepší a nebude to trefovat tyčky, protože já jsem kolikrát brečel, když jsem viděl, z jakých krásných střel, přímáků a tedy on byl schopen udělat tyčku nebo břevno. Prostě mi ho bylo tak strašně líto. Stačilo, aby ta branka byla o půl metru posunutá na jednu stranu a dal by minimálně 10 fíků víc prostě. Takže... Samozřejmě to patří k futbolu, vyhovárat se na to pro mě nemá nějaký velký smysl. Proste tie góly nepadli. Luky, čo ty a očakávania na Messiho, jeho sezóna? A my sme fanúčkovia United, v súvislosti s Ronaldom sa stále hovorí, že je problémom pre United. V súvislosti s Messim to osobne ja až tak nevidím, že by mal byť Messi nejakým problémom pre PSG. Tak je podľa teba Messi problém pre PSG? Ja bych začal asi tým, že bych zhodnotil jeho sezónu. Hele, všichni sme čekali mnohem víc, to je jasný. Já jsem jako čekal, že on to absolutně zničí, že bude jako suverénně nejlepší hráč té ligy a že jako přejde Mbappého, já jsem si to fakt myslel a Mbappé teda ukázal, že je jako velký kalibr a ta sezóna je prostě určitě zklamání, to je jako, to je jasné. To je jasný,
A tam ešte tam bola otázka, už jenom jestli je problém, nebo tam bolo ešte niečo? Ako naplnil pre teba očakávania, to si asi povedal, že sklamanie. Ako hodnotíš jeho výkony, to je vlastne tiež sklamanie, to sme sa nejako asi zhodli a to je vlastne odpoveď asi na dve otázky jednou vetou. A potom vážne, či je Messi skutočne problémom pre PSG? Jako problém, ty vole, problém je, že nepřemýšleli předtím, když ho brali, že jo. To je prostě... Ty by si ho nevzal? Vtedy? Ty by si jasně, odmítl? Jasně, že jo. Kdyby jo, tak já bych to kritizoval v létě. Takže potom přemýšleli. Nekritizoval jsem to. No, přemýšleli. Hele, takhle, spíš jakoby, já bych ho vzal taky a nemůžu kritizovat za to, že vzali Messiho. To bych byl sám proti sobě. Tak aby si povedal, že nerozmýšleli, víš. Jo, ok, já jsem to špatně řekl. Takhle, zpětně, když se na to jakoby podíváš, tak jak tam nemají prostě klasickou devítku a nemají pro toho Messiho vlastně pořádně ani pozici, protože vpravo hrál většinou Mbappé, teď teda jako před příchodem Messiho, teď tam je Messi, tak Mbappé se posunul do útoku. Dáří se mu tam celkom? Jo, tak Mbappé je zabiják, jako jo, ale jako nemu... ty vole... Jako spíš u Ronska se řeší, že je problém, protože prostě Roncek je jakoby víc, Roncek má víc hejtrů než Messi, suverénně ale jako. Takže proto se to u Ronalda tak řeší, že je problém a tak dále. Jakoby víš, že ten borec prostě v týmu, který je úplně v hovnech, tak on byl snad třetí nebo čtvrtý nejlepší hráč střelec ligy. Jo. Jo, takže jako tam o problému, prostě když mi někdo řekne, že Ronaldo je problém, tak se tomu můžu jenom smát prostě. Ale tam je velký jakoby rozdíl v tom, že prostě Roncek je v útoku a je útočník, ale od útočníka ani tolik neočekává, že by se nějak extra vracel. Jo. U toho Messiho je to, tam je to prostě složitý s tím, že on je zvyklý úplně na jiný herní styl, on je zvyklý, že to celý točí okolo něj a tady v Paříži často to je prostě jedna přihrávka a bum, kolmice na Mbappého. A ono tam tolik ten potenciál toho Leoše prostě nevyužiješ, takže já si nemyslím, že je to problém Messiho, já si myslím, že oni ho prostě nedokážou využít. A to je spíš problém trenéra, než samotného Messiho. A to já si myslím, za mě je Messi geniální fotbalista, ale podle mě ho nedokážou úplně využít a prostě musí víc běhat. To je tak prostě Messi víc běhat v životě nebude. Na to zabudíme. No právě, na to zabudíme. Já vím, ale... A to nedrobí žádný trenér, kamarád. Já vím. Asi jako ne, no, ale tohle je věc, se kterou já bych měl extrémní problém, ty vole, že on prostě tam fakt jako vysloveně chodí. Jakože... To je věc, u který já, kdyby byl v United a neměl jakoby čísla, že by měl 20 plus 40, tak já bych měl na ně hrozný nervy, jak tam chodí. Já to fakt nenávidím. Já to nesnáším u Martiala a ten je proti němu atlet, ty vole. Víš, jakože... Takže otázka na teba, zpětně máš teda možnost podpísať Messiho, berieš alebo ne? Určitě ne. Určitě ne. OK. Určitě ne. Zpětně určitě ne. A keď jsme už při těch problémoch, tak nemůže být právě tým problémem, že máš tam aj Neymara, aj Messiho? Že jsou až dvaja? To si nemyslím, tak to jako Neymar, Messi byli v Barceloně, byli brutální. Ale byli oveda jakože mladší. To jo, a Messi běhal víc, když byl mladší. No, nevím, že běhal mladší, ale byl tam jiný manažer, jiný systém. Právě dokázal, byl tam jiný manažer. Dokázal jich tam nějako to dát z lágy dokopy a teď a teď. A jednoducho, jo, ale... teraz to tak nie, teraz tam ten manažer nie je a jednoducho podle mě, keby tam byl iba Messi a Mbappé a ne ten Neymar, tak ono by to bylo také, že asi tiež fajn, či? Nemyslím si. Za mě že fakt vidíš vyslovený manažerovi... vyslovený problém v Messi. Ne, v manažerovi. Mm. A ještě jsem chtěl dodat, že velký rozdíl v té Barceloně byl to, že Messi s Neymarem tam taky byli a bylo to brutální, ale rozdíl byl Suárez versus Mbappé. A nemyslím kvalitativně jsou oba zabijáci. Lidsky to taky nemyslím, tam mají velký rozdíl mezi nima. Tím chci říct, že Suárez je smrt a Mbappé je král. Protože teďka Mbappé nemá úplně jako moc dobrý, takže aby to nikdo nepochopil jinak. Ale velký rozdíl byl v herním stylu, že prostě Mbappé často si zabíhá za obranu a Suárez je prostě klasická devítka, takže umí hrát dobře i zádama k brance a tak dále. A ta hra nebyla tak přímočará,
což Messi mu úplně tolik nevyhovuje, když je ta hra až moc jakoby přímočará. On je výborný v protiútocích, on dokáže zrychlit hru, obejít hráče a tak dále, ale potom je často jsou momenty, kdy fakt to je takový, že hej, dejme mu to, on něco vytvoří. A on vždycky něco vytvoří, on je fakt geniální. Ale myslím si, že je potřeba trenér, který jeho chápe a dokáže využít jeho genialitu, protože on bez pochyby je jako geniální. To je jako o tom žádná. To je podle mě to největší talent, který se kdy narodil v historii fotbalu. Takže myslíš si, že pod novým manažerem může ještě Messi jakože explodovat? Jo, může, určitě může, ale nejsem přesvědčený, že se to stane. To ne, nevsadil bych si na to, fakt bych si na to nevsadil, ale může, určitě jo, ale nemůže to vypadat stejně. Musí mu najít novou pozici, musí přizpůsobit zbytek týmu. To jako jednoznačně musí přizpůsobit zbytek týmu. Mm. To určitě. Robin, my tu trojicu Neymar, Messi, Mbappé budeme mať aj ďalšiu sezónu. Asi sa zhodneme spoločne s tebou, že to od nich nebolo až tak ideálne. Myslím, tá chémia medzi nimi troma. Že to proste, asi od Mbappého boli naplnené očakávania, a Messiho, Neymara nie. Že v čom ty vidíš nejaký možno problém tejto trojice? Ak nejaký samozrejme vidíš, aj možno nie. Hele, já si myslím, že vzhledem k tomu, že to jsou tři extrémně kvalitní hráči, tak jinak já jsem si tady předtím klepal na hlavu, když se zmiňoval ten Suárez. Já si myslím, že tam mají dost velkou věc hrála roli hlava. Mbappé je, ať si řekneme nebo ne, on je egoista. A Suárez takovej nebyl. On sice byl takovej, jaký byl, ale nebyl takovej až moc sám na sebe. A prostě problém je ten, že oni tři jsou hamty, ať mám víc jak tamty. A to je za mě největší problém, plus teda ten trenér. Fakt, já si myslím, být tam jiný trenér, vypadá to úplně jinak, aby je mohl nějakým způsobem zkrotit. Takže si myslím, že oni když budou víc přátelští, víc prostě pomáhat si nějakým způsobem, tak to bude vypadat úplně jinak. Prostě podle mě jediný, co momentální Paříži může pomoct, tak je prostě změna trenéra a dát tam trenéra, který je schopen mít pod sebou ty hvězdy. OK, trenér načítal aj Luky, reálne máme nejaké mená, ako dobre, každý asi povie Zidane, ale idú proste aj reči, že Zidane to proste odmietol, hej, ťažko teraz povedať, či to boli pravdivé, neboli pravdivé, každopádne tie reči tam boli a Zidane stále nie je manažerom PSG, ani sa o ňom vlastne nepíše, hovorí sa o Galtierovi. To dokáže skrotiť podľa vás tú trojicu ofenzívnu, pretože bavíme sa o tom, že musí tam prísť niekto iný, ale zase pre mňa veľa tých mien, ktoré by to reálne dokázali, asi nenájdeme. Takže Luky, čo ty a nový manažer PSG? Jako meno určite nemám. To jako je to podľa mňa buď Zidane, anebo Risk. OK. Ja ani toho Gartiera pořádne jako neznám, víš, že nevím ani jakým hraje stylem, nevím prakticky o ňom nic skoro. Takže... Ale určitě musí přijít změna. I kdyby to mělo být ne Zidane, tak musí přijít změna, protože pod Pochettinem to nefungovalo a minimálně musí přijít někdo, kdo aspoň bude mít šanci to změnit, protože Pochettino už to podle mě nemá šanci otočit. Uh-huh. Co vy, Robin, čo ty a Galtier? Řeknu tak, pokud nevíde Zidane, jsem s ním. Pokud Zidane vezme, není lepší trenér. Není. Takže pokud nevíde Zidane, tak to asi přežiju jako nějakou druhou šanci. Já jsem moc jeho zápasů opravdu neviděl, ale co jsem se zase bavil s tím člověkem, co jakby, dává statusy a tedy ohledně Paříže, tak je určitě pro. Ale já prostě Zidane. Já jsem totálně Zidane prostě. Zidane, prosím, ať to vyjde. Jako furt někdy vidím, vyjde to, nevyjde to. Přežil by ho, ale prostě pokud bude Zidane, tak není o čem. A klidně mu přijedu sám ten červený koberec před to letadlo ohrnout. Mm. Kokos, už ty začínáš fan United. Luky, je pre teba Zidane záruka istoty? Pre PSG? Jistota ne, ale je to nejpravděpodobnější šance. Aby to bylo úspěšný. Ale jistota nikdy neexistuje v fotbale. Mourinho? Co s ním? V médiách byl dost řešený, že by mohl být on nástupcom? Nebude. Ani to pro těba nepřipadá do úvahy? Ne, a ani by to nebyla dobrá volba. Miluji Mourinho, ale ne. Jako Mourinho? Jo, za mě jo. Stopro. Okay.
Lebo bavíme sa, o nejakých osobnostiach, ktoré si vedia spraviť poriadok, sú rešpektovaní. A podľa mňa to Mourinho spolu. Ale dovedeš si predstaviť Messiho pod Mourinhem? Jako ja možná za rok bych sa na to koukal, když tam nebude Messi. Neviem, že to je moja obľúbená možnosť. Ja len vychádzam z toho, čo ste povedali vy, že chce tam človek, ktorý má nejaký rešpekt, ktorého hráči počúvajú, ktorý si vie spraviť poriadok. Mourinho to podľa mňa dokáže. Jako dokáže, ale na to dokáže, jakoby asi jo, takhle, kdyby tam nebyl Messi, tak bych možná mluvil jinak. Tak Mourinho ale sám si pochvaluje Messiho a povedal, že chcel by ho trénovať, že by to bola veľké privilégium pre ňa, takže asi by ho nejako vedel využiť, keď to sám povedal o Messi, hej, to je jeho výrok. Tak asi by pre neho ten Messi nebol problém, keď je tak z toho, je tak, ale prečo by bol z toho tak nadšený, vieš? Hele, bylo by to zajímavý. Bylo by to jako zajímavý, ale asi bych tu možnost nebral z pohledu Paříže. Přece jenom prostě posledního tři angažmá byly neúspěšný. V Římě je to zatím dobrý. Je to dobrá první sezóna, ale... No pojďme si úplně, ligu by vyhrál. No. A na ligu majstrov... Tak to vlastně... vyhrál kdokoliv, kámo. No, však to vravím. A na ligu majstrov hledáme nějakého trenéra, který dokáže vyhrát z PSG ligu majstrov. To jsou asi naše očekávania. Jako nejdeš na to špatně. No, nejdem. Očekáme skôr, že vyhrá Galtier Ligu majstrov ako Mourinho? Je problém, že toho Galtiera neznám, to je nejvíc v prdeli. Že já bych rád, já kdybych o něm aspoň něco věděl, víš, jakoby... Tak pojďme si, Ligu majstrov nevyhrál? Tak... Nikdy? No dobře, no. Tak a jako... asi tam ani nebol v té Ligu majstrov nějakou úspěšný. To si pojďme těž. No, to je jako ne, to ne. Ale spíš mi jde o to, jak dokáže prostě jako pracovat s osobnostma a tak. Jo, jasné, víš, tak jasné, tak to víš, že Flick ani nikdy netrénoval a pak vyhrál tu Ligu mistrů, že jo, víš co. Takže to je takový, že... Já vím fakt, jakože jako... máme nějaké očekávání od PSG. To je asi Liga majstrů. Hej, Liga, pojďme si upřímně, Mourinho by to vyhrál. Neverím tomu, že nie. Máme očakávania, že PSG a Liga majstrov. Píči, možná by to nebolo kurva špatný, no, ty vole, když na tom rád, to premyšľa. Som rád, že som ťa aspoň trošku akože, presvedčil, že by to nemuselo byť až tak zlé. Pretože my sa tu bavíme o PSG, Liga majstrov, nevyhrávame ju, chceme vyhrať Ligu majstrov a potom vyslovene odmietneme hneď z fleku Mourinho a to pre mňa nedáva zmysel. A ja neverím, že Mourinho... On sa odmítol tak nejak sám. No on to, ako povedzme, sa nejako tak vyjadil, že má projekt Vice Dream, ale úprimne si myslíte, že keď prišla ponuka od PSG, že by to Mourinho odmietol? On je toho schopný. Na tomu neverím. On má návrat, on má možnosť vrátiť sa na top scénu. Má tam top hráčov, vy si fakt myslíte, že by to odmietol? On čo povie do médií, jedna vec, ale keby tá ponuka reálne ležela na stole. Fakt si myslíte, že by Mourinho odmietol možnosť vrátiť sa do top futbalu? Nikdy. Asi taky ne, no. Asi taky stouhl jsem s tebou, no, Vilko. Mape by to zhodil ze stolu. Jako, asi ne, no. Na druhou stranu, ty vole, píči, to je složitý. No, jako, asi máš pravdu, Vilko, ale na druhou stranu, on si zase může vybudovat trošku jiný jméno teďka s tou Paříží, teda s tím Římem. Víš, že když s tím Římem bude úspěšný, tak se řekne, ty vole, on byl úspěšný i s týmem z druhého sledu, víš? Ale asi jo, asi kdyby ta nabídka byla konkrétní z Paříže, tak by to vzal, podle mě asi tak. Já jakože vím, že jsem Mourinho fanoušik, ale úprimně, já bych to neviděl až tak zle spojenie Mourinho a PSG a to myslím seriózne, vážne. Ja neviem, že by to bola moja prvá voľba teraz. Ja by som asi tešil po Zidanovi. Ale chlapci, nehnevajte sa, ale my sa fakt bavíme o PSG, Lige majstrov, o tom, že ju chceme vyhrať a teraz pozerám pána Galtiera. Ja viem, že vyhral Ligu z Lille, čo je fakt obdivuhodné, famózne niečo, ale ten borec... To je taký Graham Potter style, ale no. Ten borec odmanéžoval v Lige majstrov 6 zápasov za celú kariéru. A má tam jednu remízu a 5 prehier. Je to jedno, asi to bolo s nejakým slabým tímom, asi to bolo s Lille. No ste malé. Hej, asi to bolo s nimi. Ale otrénoval 6 zápasov. Ja neverím, že tú Ligu majstrov nemôže z PSG vyhrať. Môže, ja neverím, že nie. Ale keď sa na to pozrieme... Minimálne by vyhral svoj první zápas. Jo, to tak snáď áno, to by bol veľký prúster, keby nie. Ale keď si dáme na stôl dve takto nejaké veci, tak kto ju skôr vyhrá? A od čoho posudzujeme úspech, neúspech sezóny PSG? Iba od Ligy majstrov. Komu tam dávate väčšie šance? Mourinhovi s týmto týmom, ktorý má PSG, alebo Galtierovi? Yes. All the way Mourinho. Yes.
Yes, yes, yes. Tady na to jdeš logicky, na rozdíl škrinky, to je dobrý. To jsou, se mi líbí, to souhlasím. Robin Chaty a Mourinho. Yes, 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 souhlasím. Já, asi jo, asi jo. No, jako ještě se k tomu jenom. Na začátku mi to přišlo jak píčovina, ale je pravda, že když si dáš ty argumenty, tak to není vůbec jako špatný, že ligu by prostě vyhrál, to je jasný. A on je takový ten typ trenéra, že prostě dokáže těch hráčů udělat trochu zmrdy, což je v některých těch velkých zápasech potřeba. Vidím, jako vyhrál konferenční ligu. Jo. Právě, no. Jo, nebránil bych se tomu. Jo, za mě teďka zpětně říkám, že by to byla moje druhá volba, no. Po Zidanovi. Mm-hmm. Každopádně uvidíme, jako to nakonec s tím manažerom dopadne, ale zhodli si se... A ty, Robine? No. On mě teďka trošku jakoby zlanařil, no, jako nebudu lhát, ale... Ale já... Přesně jak jste říkali, já si vzpomenu na jeho angažmá v Tottenhamu, v United, i to druhý v Chelsea a prostě... Nevím, asi spíš ne. Já si myslím, že já prostě vidím ty tři předchozí angažmá, co měl a fakt ne. Já jsem jeho velký fanoušek, určitě, ale ne, Paříži by ho nechtěl vidět, určitě ne. Mhm. Lebo ja očakávam, ani od Zidana neočakávam, že to bude nejaké proste taktické divadlo, úplne že brutál futbal alebo niečo. Proste bude sa vyhrávať a jednoducho budú tam tie individuality, on ich dá iba dokopy. A podľa mňa Mourinho to dokázal aj v Real Madrid. Však Real Madrid dal pod jeho vedením, myslím, že najviac gólov v histórii. Alebo nejaký rekord tam strhol s tými gólmi, hej? Jo, má tam rekord nejvíc, gólu i bodu. Pak ho myslím někdo překonal, myslím, že ty to, ale může ale být, ale má tam strašně jako, veľa jako gólu. Takhle, a ten fotbal byl lepší než Guardiola. A ten fotbal prostě nebude asi nikdy úplně, že nebude prostě to Guardiola, že budeš to rád pozerať, alebo Klopp, alebo něco. Ale jednoducho padali góly. No jasně, kámo, ale vem si, že sa. Jo, a hlavně on tam dal víc gólu jak Guardiola. No. Že Guardiola nikdy nedal v La Lize jako trenér Barcelony víc gólů než Mourinho v Real. Přesně tak. Což že on by se spoléhal na té individuality v útoku, musel by tam nějak počúvať a to by byl futbal PSG. Dávali by se góly, vyhrávalo by se, možno by se tam viacej bránilo, ale jednoducho ty individuality vpredu by dávali góly. Pičo, vole, je pravda, kurva, že vlastně, když si vemeš Mourinho v styl, tak je to propracovaná jakoby obrana. Nebo takhle, jinak to řeknu. Hodně taktický úkolů pro defenzivní hráče a volnost pro ofenzivní hráče. Že on těm hráčům fakt dá volnost a nechá je jakoby hrát, ať si v útoku v uvozovkách dělají, co chtějí. No, přesně tak. A to by tam prostě právě mohlo sedět v té Paříži. Plus autorita. Autorita jako Mourinho by se neto, podle mě neodvážíš odmlouvat. No. No. A nebo když tak skončíš jak Martial. V Sevě. Takže poďme sa nejako posunúť ďalej. Ja osobne som toho popravde veľkým fanúšikom Mourinha vidieť späť v PSG a tajne verím, že sa to stane. Keď nie teraz, tak o rok. Ale tak uvidíme. Za mňa je to veľmi reálne a vôbec nie zlá voľba. Každopádne som rád, že začíname tému Mbappé v takomto čase. Kylian Mbappé. Začneme jeho sezónou. 39 gólov, 26 asistencií. Robin, čo hovoríš na jeho sezónu? Jako jedinej z toho trojlístku nesklamal. Myslím si, že jako jedinej naopak naplnil to, co jsme všichni očekávali. Já osobně jsem byl připravený, že odejde. Ok, začínáš další otázku. Doslova. Tekly mi slzy. Oni to myslím v sobotu oznámili, že se trvá. Já jsem v pátek hodil nějaký videjko, že mu moc děkuju za těch 5 sezon, co v té Paříži byl, že si toho moc vážím a že mu držím hodně palců v Reálu. No a on mě asi sledoval a druhý den vyšlo najevo, že se zůstává, že jo. Takže kluk ušatý se koukl. Ale jak říkám, nejlepší hráč tady není o čem, nejlepší hráč PSG, není o čem, není lepší hráč momentálně v tom týmu a jsem extrémně rád, že zůstal, ale... Prekvapilo ke to, že zůstal? Můžeme navázat na další otázku rovno? Řeknu na rovinu, jo. Jo, z jednoho prostého důvodu, zase já jsem dost na ty sociální sítě, projížděl jsem
nový sponzorství, kterým vlastně Paříž navázala s těma firmama, a nikde tam nebyla ani jedna fotka Mbappého, který byly jakoby od července. Teďka, jak jsou v tom Kataru, tak tam ještě byl, ale od nový sezóny sponzorství Ater už nebyl. Takže já jsem byl prostě připravený s tím, že OK, dobrý, tak asi by si tam dali fotku Mbappého, kdyby asi v Reálu tam, nebo jako, kdyby tam opravdu měl zůstat. Takže jsem byl jako hodně překvapený, slza ukápla, ale jak říkám, pokud, já teda doufám, že to tak není, jestli mu nabídli 300 mega jenom za to, že tam zůstane, tak nic není víc jak klub, a pokud by mu opravdu dali těch 300, tak ani Mbappé mi za to nestojí. A to říkám jako fanoušek Paříže, který jako má tu Paříž strašně v srdci, ale za 300 mega nestojí žádný hráč. Žádný. Takže pro těba, tomu 100 milionů pak. Takže pro těba, ak jsou ty reči pravdivé, tak ty bys se to také peníze nepodpísal tým pádom? Takhle. No tak to si to nějak povedal, ono se, ono to nějak z toho vychází. Hele, je to úplně druhý. Na internetu lítalo, že dostal 300 mega podpisový bonus. Ano. A 100 milionový plat. A 100 milionový plat na 3 roky. Což je dohromady bez bonusů, nějakých 600, s tím, že nějakých 150 ještě jsou bonusy. Takže jsme na nějakých 750 milionech euro za 3 roky. To je 250 milionů ročně. Za takový prachy nešel ani před těmi 5 lety Neymar, který byl už v té době přepálený. Prostě, ať se nám nikdo nezlobí, ale nikdo není víc jak klub, a i přesto, že jsem fanoušek Paříže, která ty peníze prostě má, tak pokud opravdu tohle dostal, já si myslím, že ne, 99% lidí to popírá, včetně jeho rodiny, tak si myslím, že to prostě tak nebylo. Ale jestli to tak opravdu bylo, žádný hráč za to nestojí, nikdo není víc jak klub, a pokud opravdu tohle dostal, tak on je vlastně, myslím to blbě, jako hyena, která vysává nějaký klub. A jelikož pro mě je Paříž víc jak Mbappé, i přes to, že je to jeden, ne, je to můj nejoblíbenější hráč Paříže, tak žádný hráč nemá takovou hodnotu, aby na něho muselo vydělávat celý zbytek týmu. A se ani to nezlobí. Luky, ty, dal bys taky kontakt Mbappému? A aby si se ho držel? Ak vycházíme z těch, bojím to, špekulací, hej? Já bych se vůbec nevycházel, protože je to prostě píčovina. Dobré. Jakoby právě to je takový, víš, jakože... Ale určitě kamarád dostal, věci, ale, dobré, nikde... ale určitě dostal brutální peníze. Ano, jako určitě nejlíp placený hráč v historii fotbalu, což by byl, i kdyby podepsal s Real Madrid. Dostal v Paříži o trošku víc, o trošku. Nedostal v Paříži dvojnásobek. Nedostal, on dostal o trochu víc. Prostě můžu k tomu ještě jedno? No, jasný, povídej. Hele, já jsem si to dost hledal. Real nabízel 4+1. 4 plus 1 sezón, PSG 3 roky. S tím, že podpisový bonus v Paříži by měl být 150 milionů a v Realu měl být jenom 140, to znamená rozdíl 10 milionů. S tím, že PSG říkalo, že Mbappé mu dá kterýkoliv minimálně 2 roky. Roční kontrakt by mu nedali, dvouletej klidně, s tím, že mu dají klidně do smrti. To znamená, že kdyby on teďka si řekl, že chce smlouvu do roku 2050, tak Paříž by mu tu smlouvu dalo. A v hrubým měli dostat úplně stejně, by dostal od Realu od Paříže, mluvilo se o 50 milionech eurech. Jediný rozdíl je v tom, že ve Francii jsou nižší daně, ve Španělsku jsou skoro 50%, to znamená, že pokud by měl dostat 50 milionů, v hrubým, tak je to nějakých 27-28 v čistým, zatímco ve Francii by dostal nějakých 32-35, něco v tom rozmezí. Takže pochybuju, že rozhodlo 10 milionů podpisový bonus a nějakých 8 milionů euro v hrubým, teda v čistým každý rok, pochybuju. Podle mě tam bylo něco jiného a to se všichni překvapíme teďka. Jo, já s tím jako souhlasím, za mě... ty částky, které lítaly na netu, jsou jako nesmysl, to, že by měl být sportovní ředitel, je nesmysl. Já si z toho taky dělám prdel, no, jakoby je to dobrý joke, ale tam to začíná a končí, kdokoliv to bere vážně, jak je úplný magor. Takže asi jakoby tak, právě proto jakoby mně přijde úplně zbytečný hodnotit, jestli bych ho podepsal, kdyby mu měli dát bonus 300, když reálně dostal polovinu. Souhlasím, určitě ano.
Dobre, to je Mbappého, no a teda Mbappé ostáva, odchádza Angel Di Maria, na rade zrejme sú aj ďalší hráči ako Kuržava, Diallo, možno Herrera, kto vie, čo bude s Icardim. Luke, keď sa pozrieš na ten tým PSG, kto ďalší by mal prísť, okrem v úvodzovkách toho Mbappého? A to je vlastne posledná téma, ktorú tu máme dneska. Jako mě docela překvapuje, že odchází Di Maria teda. Mně nepřišlo, že by byl nějak špatný. A, jako, a byl úplně OK s tím, že bude squad player. Chtěl zůstat. Tak to mě jako dost překvapilo, no, a upřímně tomu ani moc nerozumím. Doplním, může to být možno součást nějakých velkých změn v Paříži. Víme, že odchází Leonardo, to jsme už vzpomínali. Možno proto, že chcou tam nějakou změnu, čerstvou krv. S Di Mariom to nevyšlo, jo, chceme něčeho jiného. To mi jediné, co mi napadlo. Vůbec by mi to nevadilo, jenom mně to celý přijde hrozně nepromyšlený. Víš, jakoby, že vlastně ani doteď neví, kdo bude ještě trenér, jo. A to už mohli začít řešit prostě v březnu nebo v dubnu, když vypadli, víš. A aspoň by věděli, jestli novej trenér vlastně chce Di Mariu nebo ne. Teď mu neprodlouží smlouvu. Vlastně odchádzajú športový reditel, čiže muselo to byť nejaké rozhodnutie ešte z vyššia, respektíve z nejakého oddelenia. Ja. Lebo vieš, aj ja, Leonardo odchádza, čiže bolo to jeho rozhodnutie a potom ho vyhodili? Jako, abych se tomu aj nedíval, jsou v píči ve fotbale všichni. No ne všichni, ale část. Takže to, jenom přišlo by to hrozně zvláštní, tak víš, že Di Maria není hráč, který je na odpis. To je furt za mě top hráč a jakoby na lavičku. Ty vole. Nevidím důvod, proč by jako... To by byl za dlouhou dobu, za hodně dlouhou dobu přestup Juventusu, že by to byl volný hráč, který mu je 35 a já bych to chválil. Pokud skončí v Juve, anebo jestli skončí v Barce, to je jedno. No v Barce už by to bylo takový, že tam mají hrozně moc... No to je jedno, nebudu se do toho motat. Ale ve zkratce jako mě překvapilo, že ten Di Maria šel. Okay. Upřímně, já bych ho jednoznačně podepsal. Ale... potom jakoby chybí tam trošku právě ta kvalita někde v té ofenzivě, no. Za mě ofenzivě chybí kvalita? Nějakej, myslím jako na lavičce, ne v základu. Máš tam Icardi jak... na lavičce? Ale Icardi jako... Jeho je dobrý, ale já bych si tam představoval jednoho hráče, okay. Něco jako Jota. Víš, že hráč, který může zahrát na všech postech, aby prostě bylo možný i v tom klíčovém zápase vystřídat někoho z těch tří, když bude prostě fakt prdeli. Takže to je asi věc, která by se tam možná hodila. A teraz to nevíš? Teoreticky to může... Ako vím, že Icardi může dát pravé krídlo, ale vždycky ty hráči okolo něho můžou hrát... Vždycky ty hráči okolo něho můžou hrát právě ty jiné posty. Čiže možná můžou, Icardi no, ale Icardi mu tam kámo nevěří, víš? Jako chápu ten tvůj point a dává smysl, ale Icardi mu tam evidentně nevěří, víš, a jako on nepředvádí nějak moc dobrý výkony, víš, jakože podle mě ho v té Paříži ani nikdo moc nechce, že spíš jako ho nemají jak prodat, nebo ho nemá moc kdo koupit s tím platem, víš, nebo tak, že nemyslím si, že on je nějak žádaný a že by si dovolili třeba vystřídat Messiho a dát tam Icardiho. V klíčovém zápase si fakt nemyslím, no. Takže takový, já bych prostě hlavně podepsal toho Di Mariu, no, to je asi tak, jak bych to vyřešil, ale když už Di Maria odešel, tak by za mě měl přijít někdo, kdo tam ho dokáže jakoby nahradit, no, a prostě, no, spíš nechápu, proč pouští Angela, no, to je asi hlavní. Ok, ale tak Di Maria zase nedokáže zahradit v útoku. No to ne, ale může jít doleva nebo doprava, tak jako stejně by šel pravděpodobně dolů, ať už to je skoro jakýkoliv zápas, tak Neymar nebo Messi, že jo? A Mbappé asi jakoby dost těžko. Takže Di Maria levá nebo pravá, jemu to je jedno. Takže očekáváš příchod ofenzivního hráča místo Di Mariu. Bez hledu na to, či Icardi ostane, alebo neostane. Jo. Nějaký Dembele. Jako překvap? Třeba, ten by mi tam mega seděl, no. A to je... Dembele zdarma by byl za mě super přestup. A to je vlastně všechno, co očekáváš od PSG v letě? Ne, jsi zbaveno útoku. No jasně, tak já jsem pýtal, že čo očekával od leta, když se čo útoku, jo, se pýtal, jo, že čo dělá. Aha, sorry. Aha, ok. No určitě střed zálohy, to je jako nejvyšší priorita. Tam jako to je naprosto klíčový, že tam někdo musí určitě přijít. Typologicky hledáme šestku, hledáme osmičku, čo hledáme? Ofenzivního záložníka,
Hráme na dvoch, hráme na troch. Nevíme, jakým stylem chceme hrát, no, to je první věc. To je prvá věc, určitě ano. Pokud hrajeme na tři stopery... Ak se pozře na tento tým, tak kvalitná šestka radšej jako osmička. Vím, že nevíme, co chceme jako hrát. Tak já nevím, ale... jak hrajeme. A koupili jsme Škriňára, nebo ho nakonec tam nebude? Aha. Jako, to se ptám. Jako, je to, mám to řešit, když tam je Škriňár, nebo když tam není? Podívej se na aktuálné PSG, kde vidíš slabinu. Že je to skoro ofenzívna záloha, je tam je to skoro šestka chyba kvalitná. Těbe typologicky. Kámo, tak jako pokud, v ideálním případě bych hrál 4-3-3 a chybí mi tam dva střední záložníci. Šestka a 8 a jo, přesně tak. Někdo běhavej a zároveň produktivní. Takže tak, no. A pokud se jede na tři stopery, tak někdo běhavej a produktivní k Veratimu. Doplním, potřebuje PSG produktivního záložníka? Určitě ano. A jaké tam má tu trojicu? Určitě, nemůže to prostě. Určitě jo, určitě potřebujou. Jakoby nemusí to být styl Bruno, to by tam ani nesedělo, ale musí to být záložník, který bude schopný dát, hlavně bude produktivní, jako nemusí extra dávat nějak góly, jo, ale hlavně, aby byl produktivní, aby se nebál dát kombici, byl schopný zrychlit tu hru, ale ne jako, že Berati to je výborný ve zrychlování hry v kombinaci a tak, ale i ty finální přihrávky a tlačil se aspoň do toho zakončení, že to, že se tam tlačí, nemusí dát vždycky góla. Kámo, Wijnaldum nechápu, absolutně nerozumím tomu. Právě jsem čekal, že Wijnaldum bude přesně ten hráč, který oni potřebujou. Vůbec se tam nechyt a nerozumím tomu, nechápu to. Robin, můžeš klidně na toho Wijnalduma nadvězat a možná i ty letné prestupy. Hele, on patří do kolonky, prostě se nechyt. Nevím proč, mně se třeba osobně líbil, dal bych mu víc prostoru. Rozhodně není na stejný úrovni jako by třeba Ramos. Určitě byl mnohonásobně lepší. Já třeba k těm posilám jsem uvažoval jako asi nejvíc nad třeba jménama. Dembele, ten už tady padl před chvíli. Já bych se nebál aj zainvestovat do Rafaela Liao, nevím jak to přesně konkrétně ACčka, který si myslím, že do té útoční části toho týmu, do té formace by nebyl úplně špatný, přece jenom mladý klučina. Na druhou stranu, co jsem koukal, tak samotný Maldini s tím má velký problém a říká, že je neprodejný. Což se říkalo i u Tchouaménimu z Monaka, že je neprodejný a jak teďka šel za 100 mega do Reálu. No a myslím si, že kdo jiný mimo Juventus by vás mohl zbavit TikTokera Pauli Pogby. Já bych ho vzal klidně na 2 roky. Na 3. Nemám s tím asi problém. Kdyby z tady těch 3 vyšly aspoň 2, s tím, že prioritou je Liao a jeden z těch 2 by byl takový příjemný bonus, tak proč ne? Protože já si myslím, že jeden Brazilec by byl schopen odehrát CDM, přestože jeden z nejlepších central backů na světě, takže že já úplně do té střední zálohy nějak úplně moc tu defenzivní tu šestku nepotřebuju, protože prostě Marquinhos je to schopen nějaký způsobem odkopat. A teď už tu došel Luky, takže se o tom nemůžeme bavit. On tě počul celý čas, lebo má AirPody. A já jsem slepý, nevadí. Aspoň myslím. Velkou už má přehled. Jo, já to mám přehled. Jo, jasný, já slyším celou dobu, já jsem si jenom vypl mikrák, jsem šel pro pití. Takže za mě tak ono. OK. Abych do něho šel. Luky, čo ty a Pogba v PSG? Šel bys si do něho? Jako šel bych, ale není to řešení problému. Souhlasím. Ale šel bych do něj. Proč to není řešení problému? Jako určitě jo. Tam se hráč, který vie být produktivní. To jo, ale furt ti chybí ta šestka. Já no ale bych je to časově řešení problému, ne? Tak chceš dvoj, jo, tak jo, to jo, no to, je, to jo. No tak, tak v tomhle případě určitě. Ale určitě bych do něho nešel, pokud by se hrál na 3 stopery. To v žádném případě ne. Mm-hmm. Jako záloha Veraty Pogba byla úplně šílený. A 3 stopeři, to ne. Ale pokud by se hrál 4-3-3, tak určitě jo. Jako Pogba, Veraty a kvalitní šestka, super. Jenom musíš vědět to, co chceš, no. A není to jenom o tom vzít Pogu, který je výborný záložník a říct, jo, výborný. Máme záložníka. Kdy byl výborný? A pak zjistíš, že hrajeme na 3. Byl. Já se vítám kedy.
Neviem, na začiatku sezóny. Ešte v tej dobe, kedy bol dobrý aj Hazard. Nie, to sú 3 roky dozadu. Aj Martial, ktorý 20 gólov. Ktorý bol dobrý. Ne, však, tak kámo, však letos na začiatku sezóny miel výborný úvod do sezóny. Mm, dva zápasy, cením. To zase... Fakt je pre vás Pogba riešenie problémov? Akože úplne by ste mu verili, že príde Pogba, bude všetko OK? Ja nehovorím, že by som ho nepodpísal, som... by som nepodpísal, ale či pak vám to príde, že uprednostili by ste napríklad Pogbu pred nejakým iným záložím, ktorý môžete kúpiť? Pred ktorým? No, Tielemansom. Jo, pretože Tielemans je stejný ako Verratti, bol by tam na hovno. Uh-huh. Hlavne Pogba je za free. Typologicky by tam, ale mu bude mít veľký plato proti Tielemansovi. To samozrejme bude mít. Dobre, Pogba je za free, ale či je to fakt tá najlepšia možnosť, ktorá je dostupná? Lebo za free to je sice pekné, podpisový bonus je druhá vec, plat je ďalšia vec. A či fakt nenájdeme niekoho lepšieho? To za mňa Pogba... Jako určite najdem, ale záleží za kolik, víš? A záleží vlastne. Jakoby... záleží za kolik. Za mě Pogba je dobrý řešení, ale není to řešení toho celého problému. Za mě prostě tam potřebuješ dva hráče do té zálohy. Jeden měl být Wijnaldum a druhý měl přijít letos, jenomže Wijnaldum se neprosadil, takže musí přijít oba. Nový. Já vám řeknu, jediný jméno by změnilo celou tady tu naši konverzaci v loňské sezóně. No. Kamavinga. Ten kdyby přišel do Paříže, jak se mluvilo, nemusíme se o tomhle vůbec bavit. Já, když jsem viděl ty zápasy toho Reálu, jak on tam lítá po tom hřišti, jak má čtvery plíce, slzy mi tekly. Ale Paříž se o něj nezajímala. No to právě naopak. To právě naopak. Teďka neustále ho předhazujou Mbappému, že on před rokem si mu přišla nabídka z PSG a z Reálu a on si vybral ten Reál, že si vybral srdcem, že se nenechal uplatit toto tamto. Právě naopak. Paříž o něho byla první, která měla zájem. Hele, takhle, je to možný, že o něj měl zájem, ale Kamavinga přišel kvůli tomu, že nedokázali podepsat Mbappého. Byl to nákup na poslední chvíli. Kdyby Paříž ho brutálně chtěla a udělali z něj prioritu na začátku léta, 100% v Paříži. Kde Real se o něj nezajímal na začátku léta. No on to potom Real udělal, protože mu nevyšel ten Mbappé. No jasně, ale to žádno mohlo být v Paříži. No to jo, ale Real ho vůbec nechtěl. Ale on furt čekal, hele, jako jak říkám, asi jsme každý koukali na jiný zdroje. Já jsem prostě čerpal primárně z toho, že Paříž o něho měl zájem. Bohužel Realu nevyšel Mbappé před rokem, tak oni si řekli, OK, nevyšel nám Mbappé, oni chtějí Kamavingu. My jsme Real, pojďme to zkusit a vyšlo to. Bohužel ten, kdyby byl teďka u nás, tak se o toho nemusíme bavit, protože prostě by vyřešil tady ten problém. Jo, jo, to jo, to jo, no. To určitě, no. Ale za mě to šlo o to, že Real o něj měl zájem, ale nebyl pro něj priorita. S Tchouaméniho udělali prioritu. To bylo vidět. Taky se podíváme, kdy je ten přestup hotový. Je červen. Kamavinga nebyl priorita. V žádném případě. To nebyl, souhlasím. A pro Paříž ale taky ne. To ne, ale zpětně by vyřešil celý problém. Jo, jo, to jo. A kdyby byl tehdy pro Paříž jakoby priorita, tak tam právě mohl být. A nemuseli řešit, že potom na poslední chvíli se rozhodovalo mezi nima a Reálem, no. Přesně. Takže jakoby jo. A jakoby Vlko, ještě se vrátím k tomu, k té tvojí otázce. Za mě právě v první řadě musíš vědět, jakým chceš hrát stylem, no. A pokud to má být jakoby na ty 4-3-3, tak bych tam Páju jakoby bral. Pokud by to mělo být na 3 stopery, tak ne. Tak otázka je, že vlastně, či to vůbec Paríž akože rieši, protože pozrieme se na to, nemají manažera, nemají športového riaditeľa a dávají za Tchouaméniho 100 milionů. Jo, to je právě proto, vole, to je přesně proč jsem se, vole, hádal kvůli škrení a rady, že jo. Kdo ho kupuje? Není sportovní ředitel, není trenér. Tak akože určite to nezaznie o jednom človeku, hej, zjavne, hej, to sa asi zhodneme v Paríži. Nikde to není o jednom športovom riaditeľovi, každý má za sebou nejaký podporný tým. No jasne, že jo, samozrejme, ale proste ví, že, no ja už sa do toho nechci znovu. Ja s tebou súhlasím, že s tým manažerom, že je to prúser, ale je vrajme, ale zjavne, že nie je to iba o tom Leonardovi, o tom manažerovi v PSG, že sú tam asi nejaké iné mená, ktoré o tom rozhodujú, jo, ale, pretože Paríž dáva 100 mega že... za hráča a vlastne nemá manažera, nemá športového riaditeľa. Hele, to jo, ale u toho Tchouaméniho to chápu. To, jakoby, za mě to je totiž hráč, který dokáže zahrát v různých systémech a dokáže zahrát jak šestku, tak osmičku. Takže já s tímhle, že za ní nabídli 100 mega, nemám problém.
I když nemají sportovní ředitele, i když nemají trenéra, on 100% by posunul tu zálohu Paříže. A je to mladý hráč a je to hlavně to, že může hrát jak šestku, tak osmičku. Takže je velmi malá šance, že v nějakým herním systému se ti tam typologicky nevejde. Což u Pogby je velká šance. Protože Pogba ti nebude hrát dvoučlenou zálohu před třema stoperama. Prostě by tam byl úplně jalovej. Takže tam je to něco jiného. Takže jenom tady bych jenom trošku pobránil to vedení Paříže, že u toho Tchouaméniho. Já vím, že oni to takhle neřešili, oni nad tím stoperem také nepřemýšlejí, to jako se nebojím, ale tady za to bych je jako nekritizoval. No. Mm-hmm. Mm-hmm. OK. Blíží sa nám koniec podcastu. Máte ešte niečo? Máme nejaké 3 minútky, pretože potrebujeme to skončiť. Máme na to dôvody. Ešte niečo, čo sme možno nerozobrali, lebo by sa chceli dodať tomu Parížu. Luky, máš tam niečo? Asi ne. A hlavne, ať vyhrajú Ligu mistrů do 3 let. Sa bojíš prehry? Ne, spíš rád vyhrávam, faním výhře. Nebojím sa prehry. Mm-hmm. Když prohrajú, tak to príjmu, není problém. O 3 roky so Škriňarom, ktorý posadí Kimpembeho. Ne, asi. A trénovat jen bude Mbappé, protože jako sportovní ředitel vyhodí trenéra. A bude hrajúci a jako Rangnick dosadí sám sebe. Je hrajúci manažer. Ne, jak X někdy. Ne, tak Rangnick to taky říkal, že jo, říkal. No, po sezóně vyhodnotíme, kdo bude nejlepší řešení. Nemůžně to budu já. Hmm? Hmm? Tak Mbappé vyhodnotí, že bude nejlepší řešení na trenéra on. Hmm. Bude jak kompány v Anderlechtu. Dobre, takže napíšte tam do komentárov, čo si myslíte o tom Škriňarovi, či by ste ho kúpili, nekúpili a ako vidíte jeho šance na hranie, k komu sa prikloníte tentokrát a taktiež možno o tom Messim, nie? Tam to bolo tiež zaujímavé, či je alebo nie, nie je problémom, takže vyjadrite sa k tomu v komentároch a uvidíme. 100% je zase za pravdu tebe, že ty si jak to kluk lidu, či jak to nazvali. No, kámo, určitě. Jakože všichni Slováci budou na tvojí straně, protože budou stejně mít růžový brejle, že jo. Takže to si vůbec jako nedělám iluzi, že by na to někdo koukal s kritickým myšlením. Ty to vždycky rozpráváš, takže že ty to vždycky na konci uhraš, takže všichni budou držet pri tebe a čím si vlastně získáš všetky na svou stranu, lebo ty mě priamo všetkým naznačíš, že musíš souhlasit s tebou. Ty to robíš vždycky, kamarád, ty to robíš vždycky. Ty to vždycky na konci zvládneš. No, protože to tak je, protože ty to hraješ jako politik na srdíčka. Já to vždy na něco, kečka. Já vždycky povím svůj názor. Je to tak, a ty tak, vole, jsi prostě Rashfordovský babi. Ne, to byl Rashfordovský babiš, je super. Ale velko Rashford babiš velkovský. Mně se strašně páčí, že fakt ty na každý stávke povíš, že ty to určitě vyhráš, že prostě, lebo ty to hráš na srdíčka, alebo něco a ty tím. No ale protože to tak je. Ale ty týmto proste úplne zmeníš všetko, lebo vlastne ty to hráš tým pádom na srdiečka, lebo ty to vždycky zvali, že ľudia sú retarky, že súhlasia so mnou a tým pádom tí ľudia si povedia, jo, tak dáme to jemu, lebo on, vieš, ty to vždycky týmto na konci toho vetou, že ty to určite vyhráš, lebo ľudia ťa majú radšej, lebo hráš to na srdiečka. Ale ty to tak je, to sú fakta. To nie sú fakta. Toto je práve to srdiečkovanie. Kámo, ty by sme dali hlasování. Jakože komu lidi radši jsem přesvědčený, že vyhraješ ty na fotbalné tradičně. Nemyslím jako obecně, mimo to ne, ale na fotbalné tradičně jsem přesvědčený, že určitě bys vyhrál. Toto je právě to srdíčkování, vidíš, že ty to vždycky tak na konci povíš, že určitě ty... Ale to taky, ty vole. Nějak to je tvoje větší. Kámo, ale to je, ne, já to říkám z toho důvodu, že já často říkám věci, které jsou dost jakoby kontroverzní a ne každý mu se musí úplně líbit. A jsem přesvědčený, že tohle se nebude spoustit lidem líbit na zóně. Jo, právě, ale ty, když to povíš na konci, tak podle mě velkou část lidí přesvědčíš, že vlastně ty máš pravdu. Nevím. Je to možný, nevím. To máš jak s tou zostavou, jako že si rozprával, no, že určitě vyhráš ty s tou zostavou, lebo že máš tam toho, toho a toho a toho. A kdo vyhrál? No, ty jsi nakonec vyhrál. A je, tam bylo nějaké hlasování, já jsem moje neviděl. Jo, raz jsme hlasovali, ale neobody a ty jsi vyhrál, to si mal v útoku Dembeleho s Neymarom. Jo, ne, tak nevím. Právě tými to rečami, no, že si rozprával, že ako já určitě vyhrám a nakonec si vyhrál ty. Lebo si to na konci presne začal hľadať takéto reči, že určite vyhráš ty, lebo tam máš toho, lebo tam máš toho, lebo tam máš toho. A vyhral si ty. A týmto si ich presvedčil všetkých. Srdiečka jeden politicky. Nikoho nepřesvedčujú mňa, to je úplne, si vyhrajú, nebo ne. Ja viem, ale... Ja to mám úplne týči, ale ty mi, jako reálne. Ale ty mi to rečami si to vždycky nakloníš na môj stranu. Ale to sú fakty, to tak je, ty vole.
Je to tak, já se nebudu dohadat to je sil, s tebou, to je chci sil... končit, tak chci se dívat na film. To je silná zbraně právě to, že urobil si za mě politika a politiku lidé nemají radi. Na to z toho ťaží. Kurva politik, ty vole, kurva, já nic nedělám, já říkám jenom, jak to je, ty jsi kurva politik. Jojo, končím, jdu, čau, užívejte den, nazdar. Nebudu se tady hádat o hovnech. Chci se koukat na film, který byl úplně brutální a půl hodiny před koncem, no musel vypnout, protože nahráváme podcast a pak se hádám kurva o tom, že Škriniar do píči tam bude hrát základu a za chvíli by ho brali i do Liverpoolu, protože pičo by tam hrál, nebojí se konkurence, na co, to je jedno, je to mají 400 pery, ne? Vem toho tam, ne, je to jedno. Vidíte, to je prostě politik, to je politik praxi. Začne kričať, utekat z debaty, nadávať a prostě... Neutíkám, já už ty pryč. Takže utíkáš, začneš kričať, zvyšovať hlas a jednoducho tým si to prostě politik práža. A ďakujeme Robinovi, ahoj, majte sa presne tak, ako chcete. Děkujem Robinovi, velkovi učeně, děkujem, čus. Čus. Čau tě.